Hezký den, já vás všechny zdravím a jsem moc ráda, že jste se k nám dnes připojili na další webinář v rámci formátu Black Boxu. V němž už nějakou dobu pořádáme přednášky napříč obory s různými řečníky i tématy. Snažíme se propojovat svět technologií a biznesu s unikátními lidskými příběhy a hodnotami. A moje jméno je Lucka Slavíčková, já v Trasku vedu oddělení Data Science and Customer Intelligence. Mojí doménou je především monetizace dat a využití umělé inteligence v praxi. Kdo jste měli možnost sledovat na Future Insight, tak tam jsem zrovna měla dvě témata. Jednak to bylo téma, jakým způsobem využíváme proces mining a jakým jsme využili pro Volkswagen Sachsen, pro oblast logistiky, tak aby jsme jim v podstatě ztransparentnili logistické procesy, naše místa, úzká místa jejich procesů, zefektivnili celkově ten proces. A druhou neméně zajímavou přednáškou nebo case study, kterou jsem měla připravenou, je, jakým způsobem se konkrétně s nemocnicí na Bulovce podílíme nebo vytváříme vůbec řešení automatizované, jak lékařům může pomoct umělá inteligence při identifikaci nádorů, ať už zhoubných nebo nezhoubných v oblasti mamografie. Takže to je jenom takhle za mě. Proč vlastně uvádím tady tenhle ten webinář? Je nám to blízký, u nás vlastně vytváříme prediktivní modely, matematické modely, zabýváme se optimalizačními úlohami. Takže primárně proto mě to téma moc zajímá, jsem zvědavá, co nám Tomáš dnes řekne. Téma vůbec epidemiologie a prediktivních modelů a vůbec dopadů jednotlivých opatření, to je něco, co si myslím, že bychom všichni moc rádi viděli a znali, kdyby nám je vláda dala k dispozici a mohli bychom transparentně zjistit, jestli zavření škol má dopad a jak velký a co se stane, bychom možná neremcali tolik a dokázali pochopit ty omezující kroky, ke kterým vláda přistupuje. Takže tolik za mě, já vás dnes provedu unikátní přednáškou, v níž se teda budeme daty zabývat více do hloubky a asi trochu jinak, než jsme standardně všichni zvyklí. Jejím tématem je matematická epidemiologie pro bezpečnostní analytiky a povede ji ten nejpovolanější hlavní matematik Evropského kompetenčního centra v Raiffeisen Bank Tomáš Rosa. Tomáši, vítejte u nás. Dobré odpoledne. Děkuji, že jste si udělali čas. Tak co se, Tomáši, od vás můžeme dnes dozvědět? Tak já doufám, že se mi podaří představit matematické modelování na pozadí studie šíření infekčních nemocí. Je to téma, které je jednak velmi aktuální, jednak matematicky poměrně zajímavé. A co bych nejraději, aby si z toho posluchačky a posluchači odnesli, by byla takový vlastní, lehce kritický názor na to, co se vlastně děje kolem a třeba i zájem se s tím podrobněji seznámit a vytvářet si jako vlastní takovou nějakou představu o tom, jak se věci mají. Super, tak už se moc těším, věřím, že kolegové taky. Děkuju, že máte všichni vypnuté kamery, že jste stlumeni. Jak jsem zmiňovala na začátku, dotazy můžete psát v průběhu přednášky už přímo do chatu. A my se budeme společně s Tomášem snažit je registrovat. Když zrovna se to bude hodit, Tomáše odpoví i hned, když ne, tak je bude zodpovídat potom na konci. Takže pojďme na to a předávám slovo Tomášovi. Já děkuji, já jenom nastartuju stroj. Jinak ta přednáška v té přesné podobě, jaký uvidíme za chvilku, a první slide už vidíte, tak už je k dispozici na internetovém odkaze, ten potom dostanete mailem, případně ho můžu napsat i potom do chatu. Existuje i rozšířená varianta těchto slajdů, do které postupně, jak o tom povídám, vždycky přidávám
všechny možné zajímavosti, které mě k tomu napadnou. Některé konstrukce tam jsou víc detailované, to znamená, uvidíte za chvilku, že v těch modelech, o kterých budeme mluvit, hodně záleží na interpretaci, takže víc je tam rozpitván ten tenký most mezi matematickou teorií a její interpretací pro některé ty konstrukce, takže kdo budete chtít, mrkněte i na tu, odkaz bude k dispozici také. Jak jsem se snažil říct před chvilkou, proč o tom mluvit, tak vlastně uvedu, jak jsem se k tomu dostal sám. Já se zabývám matematikou hlavně v oblasti kryptologie už přes 20 let a modelování je tam pro nás, dá se říct, denní chléb. V podstatě vždy potřebujeme nějakým způsobem vymodelovat, co může dělat útočník a jakým způsobem se mu bránit. Zajímavé pro nás jsou i ty situace právě, kdy se dostáváme na hrany modelů, kdy vlastně ty modely už přestávají platit do určité míry, protože tam se dějí poměrně zajímavé věci, hlavně se tam nacházejí zranitelnosti. Z tohohle hlediska mě zaujaly i modely epidemií, protože jsem si říkal, dobře, ale co když? A teď co když tam jsou zadní vrátka? Co když ten model neplatí úplně a my na něj se spolehneme? Není to větší riziko nakonec, než se na něj nespolehat a prostě jenom říct nevíme? A samozřejmě neříkám nedělat nic, jo, pozor, jenom si upřímně říct, že nevíme a tak dále. Tak tímhletím způsobem jsem se začal víc zajímat o matematickou epidemiologii, už někdy na jaře, když vypukla první vlna známé nechvalné pandemie. Zprvu s takovým tím zájmem zjistit, jak to ti chytří lidé vlastně dělají a čistě kuriozita. Později jsem zjistil, že řada chytrých lidí bohužel do svých výstupů pašuje poměrně hodně subjektivní interpretace, což, jak vidíte, za chvilku v těchto modelech se dá poměrně snadno, protože tam interpretace hraje velkou roli. A čím dál tím víc jsem získával takový střízlivě kritický náhled na to a říkal jsem si, no dobře, tak tohle není úplně asi ten správný přístup, jak se k tomu postavit, nicméně nějak mi tam chybělo vlastně s kým souznít, jo? Protože zcela upřímně řečeno nesouhlasím s názorem typu o nic nejde, to asi málo kdo z nás tady souhlasí. Na druhou stranu, jak říkám, u těch lidí, kteří si nesmírně vážím, kteří dělají ty matematické modely dneska třeba i v České republice, nemůžu se úplně ztotožnit třeba s přístupem, jakým oni prodávají ten svůj subjektivní názor. Já neříkám, že nechápu ten subjektivní názor, to taky by nebyla pravda, jo? Ale prostě jako čím dál tím víc, když se o to zajímáte, tak dokážete už poměrně snadno odlišit, kde je ta objektivita toho modelu a kde je ta interpretace. Jo. A když potom vidíte, že v těch výstupech je to všechno účelově tak nějak smícháno dohromady, aby v podstatě bohužel někdy ten model potvrdil to, co prostě autor chce, aby potvrdil, tak vás to trochu mrzí. No. Tak jsem si říkal, co s tím, že jo? Tak rozhodně nejsem žádný aktivista, který by šel někam na náměstí a vyřvával do tlampače svůj názor nebo protinázor. Ostatně tvrdím, a je to celé motto téhle přednášky, věřte matematice, nikoliv už tak matematikům. Jo? Takže bych se stal dalším matematikem, který něco tvrdí a v podstatě dokládá to slovy věřte mi, já jsem matematik. No, tak to by asi nebylo úplně to, co jsem chtěl. Tak jsem si říkal, no, co já vlastně můžu udělat jediné, je nabídnout opravdu co nejvíc objektivní pohled ostatním, kteří mají tu možnost to na příslušné úrovni pochopit na ten problém matematického modelování epidemií, aby si mohli oni sami udělat svůj názor. Dost možná třeba budou se mnou i v něčem nesouhlasit, ale to je naprosto v pořádku. Nicméně zažehne to nějaký plamínek té objektivně laděné diskuze, která se skutečně ponese v tom duchu, že se nebudeme bát ptát proč. Jo, když někdo něco říká, tak proč si to myslí a čím to dokládá. A ne, že se řekne, on je matematik, tak mu všichni věřte. No. Takže to byla taková ta hlavní motivace, proč jsem začal tuhle sérii přednášek. Tohle už je několikátá repríza, těší mě ten váš zájem. A teď už po tomhletom, pardon, i toto byl subjektivní úvod, pojďme k těm obecným objektivním záležitostem.
Podle mého názoru je COVID-19 především globální bezpečnostní hrozba, čili měli bychom se na ní dívat z hlediska řízení rizik na tuto pandemii, protože nemůžeme jednoduše říct, že prioritní je to či ono. Můžeme si to každý myslet, nicméně na tom, co je prioritní a co není, by měl existovat přece jenom nějaký konsenzus a přece jenom by k tomu měly být nějaké argumenty. Matematické modely přinášejí v podstatě univerzální jazyk, ve kterém se toto dá formulovat. Souhlasím také s tím názorem, že matematika je v podstatě jazyk, kterým k nám příroda promlouvá. A jestli nám chce říct něco opravdu zajímavého o této pandemii, tak to podle mě říká matematikou. Což naráží samozřejmě na další skupinu problémů, jakože lidé od medicíny, mírně řečeno matematice, nedůvěřují, ono je to občas trošku horší, oni tou matematikou pohrdají a to si myslím, že teda taky úplně nepřispívá k vyřešení téhle situace, ale to asi nezměníme během pár měsíců. Čím víc na modely spoléháme, tak tím víc bychom se měli samozřejmě ptát i na ty jejich bezpečnostní aspekty. Neměli bychom, i když tyhle otázky někdy budou působit naivně a i když budou mít někdy rychlou odpověď, stejně by podle mě měly být položeny. To znamená ptát se, a nejsou v tom zadní vrátka, kdo ten model parametrizoval, na základě čeho, jak je ten model citlivý na ty parametry a dají se ty parametry lehce upravit tak, aby potom ta predikce vyšla tak, jak já bych chtěl. A pokud ano, tak kde je důkaz, že to někdo neudělal? Zase otázky, které jakoby neexistovaly. A nakonec se domnívám, že pochopit, že existuje u každé epidemie něco jako její kód, který se dá vyjádřit nejrůznějšími způsoby. My si tady ukážeme jeho vyjádření formou soustavy diferenciálních rovnic. A že tenhle kód vedle náhodných fluktuací, které mohou být někdy velmi významné, ale jsou to fluktuace postavené na nějaké kostře toho kódu, do značné míry řídí, jak se ta epidemie chová a co od ní můžeme a nemůžeme očekávat. Zejména, co můžeme očekávat, když do ní nějakým způsobem budeme šťouchat klackem a zavádět nějaká opatření. Tak si myslím, že vědět tohle je velmi důležité. Důležité pro analýzy v mnoha jiných oborech, které jsou tou probíhající pandemií tak či onak ovlivněny. Jo, to znamená, zcela separátního významu si myslím, že má matematické modelování epidemií například pro finanční, bankovní nebo i průmyslové analytiky. Jo, uvádím často jako příklad zmařené investice do přípravy zimní sezóny našich ski areálů. Upřímně řečeno, já to nechci říkat ve stylu, já jsem to říkal, to určitě ne, nechci to říkat, že si za to můžou sami. Ale je trochu škoda, že se předtím neporadili s někým, kdo aspoň trošku ví, jak ten kód epidemie funguje, protože by jim řekl, že s velmi vysokou pravděpodobností žádná zimní sezóna nebude, nebo bude tak kratičká, že se nevrátí. Jo. Takže myslím si, že takovýhle průšvihu bychom se mohli napříště vystříhat, pokud budeme chápat, že ta záležitost je do určité míry něčím řízena a budeme rozumět tomu, jak. Druhá věc, kterou bych rád zmínil úvodem, je můj oblíbený citát velkého známého statistika George Boxe, který v podstatě tímto citátem upozornil na dvě důležité věci. V podstatě nemá cenu kritizovat modely jenom pro jejich třeba jednoduchost, nebo protože hned řeknete, no ale tohle to neodpovídá přece v přírodě, protože v přírodě se tenhle ten fenomén odehrává trochu jinak. Ano, on prostě vždycky je to jenom nějaký model, to znamená vždycky je nějakým způsobem více či méně špatně. Ale podstatou není sestavit tady dokonalost. To vlastně existuje už v té přírodě. To bychom mohli pozorovat jenom přírodu a nemuseli bychom dělat nic. Podstatné je, jestli ten model je pro nás nějak užitečný. To znamená, jestli s nějakou mírou tolerovatelné nepřesnosti on odpovídá na ty otázky, které my mu klademe. A v takovém případě je ten model naprosto validní. Jo? Vyskytly se třeba námitky vůči některým modelům ÚZISu, a já se snažím být opravdu objektivní, něco bych ÚZISu z otočky klidně hned vyčetl a někde se musím zastat, že některé jejich modely byly formulovány v Excelu. No a co?
jako to a co? Když si vezmete, kde se dneska všude vyskytuje Excel, tak jsou to neméně tak důležité oblasti. A podstatné je jenom to, jestli ten model odpovídal na ty otázky, které oni mu kladli. Nikoliv to, jestli byl formulován v Excelu nebo v něčem jiném. Další věc je, že to říká, že velký význam má kvalitativní modelování. Já se v celé té kakofonii hlasů epidemiologických matematiků označuji, řekl bych, za kvalitáře. Jo, to znamená, mě jde spíš o modely, které vysvětlují princip, na kterých se dá dobře pochopit, co se stane, když. Kvantitativní modely jsou samozřejmě také důležité. Vidíte, že my jsme takový národ rekordmanů, jak říkají psychologové, to znamená, velmi rádi čekáme na a dychtíme po číslech, jestli je něco o 200 víc nebo o 200 míň, než bylo před týdnem. A já nevím, jestli někdo doma bouchne šampus, když je o 200 lidí míň pozitivních ten den, než bylo před týdnem. Asi jo. Mně spíš jde o takové věci jako o trendy, jako jestli to vůbec něco znamená, jestli vůbec dává smysl to tímhletím způsobem skórovat. A to je ta oblast té kvalitativní epidemiologické analýzy a to je to, čemu se věnuju především. A modely, které k tomu se velmi dobře hodí, tak jsou modely, které se označují, v angličtině se vžil výraz compartmental models, v češtině já jim říkám oddílové. Někdo to překládá jako kohortové modely, to není úplně ono. Jo, kohorta má trošku jiný význam ve statistice. Takže ten model, jak uvidíme za chvíli, vychází z toho, že rozděluje lidi do disjunktních oddílů a modeluje, jak se mezi těmi oddíly lidé přelévají. Takže já mu říkám oddílový. Ten princip, na kterém je založený, je mechanistický, to znamená, vychází z podobných třeba principů, jestli si vzpomínáte na newtonovský princip mechaniky ve fyzice, vlastně newtonovský program, můžeme říct, který na dlouhou dobu uspokojivě vysvětlil spoustu věcí, spoustu otázek zodpověděl. A vidíte, dneska už víme z hlediska teorie relativity minimálně, že také nebyl úplně správný, jo? Ale přesto se newtonovská mechanika dodnes vyučuje i na univerzitách, protože zkrátka dobře odpovídá na některé otázky, na které se ptáme. Takže další důkaz toho, že ten model nemusí být úplně perfektní. Podstatné je, jestli nám říká to, co chceme, aby nám řekl. A tyto modely to umí velmi dobře, vypadají trošku podobně, uvidíte, že ty diferenciální rovnice vám za chvíli mechaniku hned připomenou. Je tam i inspirace chemií, je tam zákon hromadné akce, který se například používá k popisu jednodušších typů reakcí. Je to model z podstaty věci po kalibraci. Ta kalibrace je stochastická, ale jakmile ho skalibrujete, tak je deterministický, protože je založený na soustavě diferenciálních rovnic, které mají nakonec nějaké deterministické řešení. To, co on popisuje, já označuji jako deterministický výpočet přesných průměrů. To znamená, je to nějaká průměrná trajektorie jednotlivých průběhů, kterou vám tenhle model ukáže. A pokud chcete, tak ho můžete trochu vystresovat a měli byste a potom on vám těch trajektorií ukáže několik, pro každý ten stresový běh jednu a vy potom můžete vidět, v jakém rozpětí se asi tak zhruba pohybujete. To si ukážeme na jednom praktickém příkladu použití tady toho modelu, co jsem viděl v Británii. Velmi zajímavé na něm je, že ta řešení těch diferenciálních rovnic si můžete potom v čase přehrávat dopředu i dozadu. Jo, to znamená, vy se nejenom můžete ptát, jak asi bude, ale vy se můžete ptát i, jak mělo být a pak to srovnat s tím, jak skutečně bylo, protože to už víte. A tímhle způsobem můžete třeba zjistit, že něco nesedí. Jednak můžete odhalit chybu v modelu nebo v jeho kalibraci. Můžete odhalit i chybu v tom, že vám někdo, tak říkajíc, věší bulíky na nos. Jo, myslím si, že něco podobného se odehrálo například při disputaci Světové zdravotnické organizace, když tak úplně nevěřila Číně, že COVID-19 vypukl
tehdy a takovým způsobem, jak Čína tvrdí. Já teďka se rozhodně nepouštím do spekulací, jestli ten virus od někud utekl z laboratoře nebo ne. Víte, že i WHO se k tomuhle staví při nejmenším rezervovaně. Ale k čemu už se tak rezervovaně nestaví, je, kdy byli vlastně první pacienti a kde a co se s nimi dělalo. A jedna z věcí, jak se mohlo dojít ke zjištění, že ne všechno úplně sedí, je právě, že když si kalibrujete takovýhle model a pak jdete zpátky v čase, tak byste se měli dostat k nějakému okamžiku, kdy ten model vlastně už začne haprovat, protože on sází na to, že probíhá komunitní přenos. A vy uvidíte, kdy asi tak měl začít haprovat a jakým způsobem. A tam jsou někde počátky té infekce a nejspíš to neodpovídalo tomu, co ten model ukazoval a říkal. Tak se potom Číny se pochopitelně ptali, jako kde je chyba. A další zajímavá věc je, tenhle ten model, ukážeme si to taky, vám může po kalibraci vlastně přehrát nějaký typický průběh té epidemie, která vás zajímá, a přehraje ho deterministicky po každé stejně. Čili pokud výstupy tady toho modelu použijete jako vstupy třeba pro nějaký váš řídící algoritmus, jako je třeba PES, tak si můžete odsimulovat, jak by vlastně takový pejsek štěkal podle podmínek, kterému ten váš epidemiologický model přehrává. Asi jediná hlavní výtka vůči psovi z mé strany je, že tohle nevypadá, že by se kdy stalo. Jakoliv psovi je spousta zajímavých a chytrých myšlenek, ale myslím si, že zrovna teda, když jsme se dostali k pejskovi, tak si myslím, že pejsek bohužel dost trpí tím, že zbudil naprosto nesprávná očekávání ve vládě a taky byl dost nesprávně pochopen. Musím bohužel říct, že k tomu, aby se stal opak, tak sami autoři psa bohužel moc nepomohli. A jak jsem už říkal, tyhle modely také výborně vysvětlují principy. Jo, třeba kdybyste chtěli, tak mrkněte na knížku Rules of Contagion od dost šikovného matematického epidemiologa Adama Kucharského. Budeme si od něj citovat i skutečně matematický článek, takže uvidíte, že ten člověk dost ví, o čem píše. A tohle je krásná taková populární knížka. Řekl bych na pláž, ale to asi by nebylo úplně vhodné v současnou chvíli, tak řekněme do vany. A docela jako velmi populárním způsobem na konkrétních příkladech vysvětleno hodně z principů. Samozřejmě existují jiné modely také. Stochastické se více hodí na situace, kdy víc třeba vám jde o kvantitativní predikce, nebo kdy se tak úplně neumíte spolehnout na princip komunitního šíření, pak se kombinují s grafovými modely a tak dále. Občas se zmíníme o těchto modelech, nicméně každý z nich by zasloužil minimálně samostatnou přednášku. Takže zde se pustíme do našeho modelu založeného na diferenciálních rovnicích, které uvidíme za chvilku, a založeného především na tom oddílovém principu. Ten model má v sobě několik předpokladů. Tak první předpoklad je, že můžeme celou populaci rozdělit do několika disjunktních oddílů. Každý z těch oddílů představuje nějakou dimenzi v tom modelu. Ty dimenze se potom, když zapsanou soustavu rovnic začnete řešit, tak se dají někdy redukovat. Třeba v tomhletom modelu existují s ohledem na výpočetní zložitost dimenze vlastně dvě, ta třetí se dá zredukovat, ale to uvádím jenom jako zajímavost, na to teď nemysleme. Těch oddílů si tam můžete vymyslet, kolik chcete v zásadě, pokud dodržíte ten princip disjunktnosti. Také za chvilku ukážu, že tam těch oddílů může být víc. Takový úplně klasický učebnicový, který velmi hezky ilustruje právě ty kvalitativní principy, je model, který se označuje podle prvních názvů těch oddílů jako SIR, susceptible, čili sem patří lidé, kteří jsou náchylní k infekci, infected a infectious, bych řekl, to znamená lidé, co jsou infikováni a infekční, ty jsou v oddílu I. A potom lidé, kteří odešli nějakým způsobem v tomhle případě z toho oddílu infikovaných a infekčních, v nejlepším případě tak, že se uzdravili. A to je zároveň případ, se kterým tady počítáme, takže o nějakých morbiditách tady mluvit příliš nebudeme a mortalitách. A ty jsou v oddílu R, čili removed, ty byly odstraněni z tohohle oddílu.
Tahle ta teorie vznikla už nejméně roku 1927, kdy vlastně odpověděla na spoustu zajímavých otázek, které si tady ukážeme také, myslím ty odpovědi. Takže vidíte, že už je to poměrně jako letité, propracované téma. Nicméně za ta léta tenhle ten princip modelování spíše vyzrál, než by něco ztratil, takže rozhodně je mu to jenom ku prospěchu. A mezi těmi oddíly existují hrany a tam, kde jsou ty hrany, tak tam existuje možnost, aby se někdo přesunul z jednoho oddílu do druhého. A to pod působením nějakého parametru, který se tady označuje jako beta a gamma. Ono záleží na tom, jakého druhu ten přesun je. Podle toho ta beta a gamma působí, to znamená kvalitativně to nemusí být parametry stejného typu a zrovna tady taky nejsou. To uvidíme potom z těch rovnic. Nicméně u těch hran bývá nějaké ohodnocení, které zhruba vyjadřuje, který parametr moderuje ten přechod z jedné skupiny do druhé. Standardně to vypadá tak, že já si pobíhám po světě, jsem náchylný, potkám se s infekčním člověkem, tak, aby podle parametru beta mohlo dojít k přenosu infekce, odezní mi latentní perioda a dostanu se do skupiny infikovaných a infekčních jedinců. Tady nějakou chvíli pobydu, mezi tím bohužel nakažuji další nešťastníky ze žluté skupiny náchylných a posléze jsem zase pod působením nějakého parametru gamma odstraněn do množiny, kteří už to tak či onak mají za sebou a přestávám být hrozbou pro tyhle jedince. Takže to je taková ta hodně z rychlíků struktura tohoto modelu. Nyní pojďme ještě na nějaké další příklady. Já tady jenom koukám od Jirky Vápka připomínku. PES byl testován na historických datech. PES má dvě komponenty. První je takzvaný index rizika. Ten nějakým způsobem asi otestován byl, že koreluje, i když ta interpretace té korelace je také poměrně složitá. Rozhodně si nemyslím, že mělo být necháno v rukách vlády, aby ji pochopila a správně interpretovala. A druhá část PSA jsou ta metodická opatření, která říkají, když je index v tomto rozsahu, děláme tohle za tolik a tolik dní, pak to znova vyhodnotíme a pak děláme tamto a tamto. Tyhle ty věci z principu nemohly být otestovány na historických datech, protože ty předpokládají aktivní působení na probíhající pandemii. Ta se dá otestovat nějakým podobným modelem, jako si tady ukazujeme, protože ta opatření v podstatě moderují ty parametry toho modelu, takže ona se ta epidemie začne na chvíli chovat nějak jinak podle změněných parametrů. A vy můžete tohleto celý otestovat, protože ta epidemie dostane jiný průběh, PES dostane jiná vstupní data. Podle toho vy nastavíte jinou reakci v tom vašem kontrolním mechanismu, to se zase promítne potom zpátky do toho epidemiologického modelu, ten vygeneruje jiný další průběh, PES dostane jiná data, takhle způsobem to proběhne. Tohle se na historických datech bohužel udělat nedá. Doufám, že jsem odpověděl. Nebo spíš komentoval uspokojivě. No, to je další věc, no, že autoři konstatovali, že to nebylo součástí naplnění. Jak říkám, já si těch lidí po odborné stránce minimálně opravdu vážím a nechci se do nich navážet. Na druhou stranu, prostě co můžete čekat, když hodíte kus, ani ne celek, ale kus něčeho vládě a řeknete jim, poraďte si s tím, nějak se k tomu postavte, no, tak to nemůže dopadnout dobře. Tak a teď pojďme k tomu, jak bychom měli ten model rozšiřovat. To je jenom ukázka toho, že jsem říkal, ten model v podstatě na začátku má tři oddíly a dá se rozšiřovat podle toho, jak budete chtít o další dimenze. Tak konkrétně, kdybyste chtěli se přiblížit víc kvantitativním analýzám pro COVID-19, tak budete přidávat mezi oddíl S a I ještě oddíl E. A to jsou jedinci, u kterých probíhá latentní fáze.
Jo, to znamená, vy víte, že sotva jste nakaženi virem SARS-CoV-2, nejste hned infekční. To znamená, tady jsem to tak jako bohorovně slučoval, infikovaný, infekční, všechno dohromady. Zrovna pro nemoci, kde je ta latentní fáze významná, dává na nejvíc smysl zavést separátní oddíl pro ty, u kterých ta latentní fáze právě probíhá. Jo, to znamená, pak se takový model nazývá SEIR. Můžete se ho pojmenovat samozřejmě, jak chcete, ale bývá zvykem, pokud to jenom trochu jde a je tam těch dimenzí únosné množství, tak propašovat ta jejich první označující písmenka do názvu. Jo? Tak až někde uvidíte model SEIR, tak to není špatně napsáno SEIR, ale to je model, ve kterém jsou zvlášť modelováni latentní jedinci. Pak si můžete říct, dobře, ale my ještě o tom COVID-19 také víme to, že zhruba 30% lidí je asymptomatických. A to jsou zase jedinci, kteří se chovají v té populaci trochu jinak a mají trošku jiné tempo přesunu do množiny odstraněných jedinců, tak si řeknete, a tak když už jsem v tom a přidávám ty dimenze, proč bych tam nešoupnul ještě další navíc? A přidáte ještě to, že rozdělíte původní skupinu infikovaných infekčních na infekční asymptomatické a infekční symptomatické. No a takhle byste mohli, a pak vám vznikne model SEIR, nebo SEAIR, tam na té permutaci celkem nezáleží, není to chemie. A ještě možná byste chtěli přidávat další, protože si řeknete, ale já dám někoho do karantény a v té karanténě on se zase chová trošičku jinak a tak dále. Prakticky si myslím, že se stane každému začínajícímu modeláři v téhle oblasti, že si udělá model klidně o 20 dimenzích. A pak na to tak kouká a říká si, jo. Takže každá ta dimenze má nějaké hrany, které ji spojují s některými okolními oddíly. Každá ta hrana má nějaké parametry, které moderují to, jakým způsobem odtékají lidé z jednoho oddílu do druhého a do druhého přitékají. Herrschaft, já to všechno musím odhadnout. Za prvý musíte odhadnout iniciální nastavení těch oddílů, to znamená, kolik lidí tam v čase T0, kde máte. Někde je to jednoduché, někde méně. A pak musíte odhadnout, čili kalibrovat všechny ty parametry, které vám řídí ty přenosy. No a tak se kouknete na těch vašich 20 dimenzí a řeknete si, aha, tak tady jsem to přehnal. A začnete to zase sesekávat a sesekávat. A pak vám vyjde, že už tady ten model SEAIR je poměrně náročný na kalibraci a řeknete si, tak dobrý, a další dimenze zatím přidávat nebudu. Samozřejmě můžete, jo, ale je to všechno, je to něco za něco. Jo. Vidíte, že tam je určitá kompenzace mezi tím. My v matematice nemáme zakázáno říkat slovo trade-off, i když ho nemám úplně rád, ale on nemá dobrý překlad. Takže je tam určitý trade-off mezi tím, jak složitý model si postavíte a co on vám krásně popíše v té přírodě a tím, jestli jste schopni ho skalibrovat. Jo? A když ten model není skalibrován, tak je pro vás prakticky nepoužitelný. No, budeme používat diferenciální rovnice a podíváme se na to, co nám tady diferenciální rovnice vlastně říkají. Ony se tady používají v lecjakém jiném kontextu. Já jsem tady ten slide tady nechal. Podobných slajdů je fůra v té rozšířené prezentaci. Jo? Tam jsou vždycky právě takové ty připomínky typu my tu matematiku nějak interpretujeme, jaký vlastně teda chceme interpretovat v tomhletom případě. A tady to jsem tady ponechal, aby jsme si jenom lépe zarámovali, k čemu tady ty diferenciální rovnice vlastně chceme a proč jsou jako jádrem celého tohoto principu modelování. Tím jazykem, ve kterém vlastně ten epidemický kód v tomhle případě vyjadřujeme. Začněme jednoduchým modelem nějakého růstu, který lze popsat tím způsobem, že když nás zajímá, jakou hodnotu má veličina x v čase t plus delta t, tak pokud my máme takový model a jsme přesvědčeni, že to můžeme do určité míry modelovat tak, že vezmeme x v čase t,
Jo, podotýkám, zajímá nás x čase t plus delta t. Tak vemu x čase t a přidám k němu nějaké alfa x t delta t. To znamená, ta alfa je nějaké okamžité procentuální relativní zvýšení té hodnoty xt v závislosti na tom, jak dlouho to trvá. To znamená, to jsou takové ty věci typu umře tolik a tolik promile lidí za rok. Jo? Tak to by potom byla ta alfa. A vy si to můžete na začátku namodelovat takhle jednoduše a pak si řeknete, aha, ale tady je trochu problém. Jak velké je to delta t? Protože jestliže to alfa říká, kolik procent z této veličiny mám přidat nebo ubrat po nějaké době delta t v lineární závislosti tohoto typu, tak si potom začnete říkat, to jo, ale když já udělám ten krok malinkatý, tak to xt už se mi změní. Takže když si ten delta t rozdělím na několik podintervalů, tak vlastně to už nevypadá jako totéž, jako když vemu xt konstantní za celou tu plejádu těch podintervalů, protože já bych za každým tím podintervalem měl už tady tu hodnotu xt změnit na nějaké xt plus delta ti. Jo? A za chvilku začnete být jako znepokojení, že tohle to může mít poměrně velký vliv, to, že vy vlastně uměle udržujete konstantní něco, co konstantní není. Tak si řeknete, dobře, tak to uděláme jinak. Tak posuneme tady tu xt na levou stranu, musím jenom odečet to na obou stranách rovnice, dostanu xt plus delta t minus xt, to znamená nějaké delta xt. Pak si řeknu, tak to ještě vydělím tím delta t a dostanu zajímavější rovnici tohoto typu. Tady už je jenom krůček k tomu, abyste řekli, ha, tak ať jde to delta t do, jo jasně, když vás to bude nudit, tak můžete říct, ať jde někam úplně jinam. V matematice říkáme, ať jde k nule. To znamená, tady si doplníte limitku, aby to delta t bylo co nejmenší, abyste skutečně postupovali po co nejmenších krůčcích, takže tady to delta t pošlete k nule. No a jistě už vidíte starou dobrou definici derivace, takže tohle není pak už nic jiného než derivace proměnné xt podle dt a na pravé straně rovnice nám zůstalo to alfa xt, kde to alfa je okamžité relativní tempo změny této veličiny. A máte klasický růstový nebo poklesový model, se kterým se tady budeme setkávat poměrně často. V nejjednodušším případě je to alfa nějaká reálná konstanta. V horším případě nám tam ta alfa zavádí závislost na nějaké jiné veličině, kterou sledujeme a táhne nám to do toho modelu nelinearitu. To uvidíme za chvilku taky. Jo, ale tohle je vlastně ta cesta, jak my se dostaneme k tomu, k čemu tady používáme diferenciální rovnice. I to vlastně se k tomuhle slajdu můžete vrátit později, aby vám to řeklo, jak ty rovnice vlastně tady interpretujeme. Teď jedna rychlá poznámka. Kdo jste matematik, tak vám jsem tady v podstatě jenom předehrál rychle tu interpretační stránku, takže jsme se zasynchronizovali. Kdo jste to viděl úplně prvně v životě, nebuďte teďka rozladěni z toho, jestli vám ještě v hlavě něco neúplně zapadá. Dokonalý pochopení tohohle slajdu není rozhodně podmínkou pro pochopení zbytku prezentace. Jo? Naopak k tomuhle slajdu se později můžete vracet a říkat si, jo, tak teď už mi to trošku dává smysl. Ne, tak pořád ne. Tak ještě jednoho panáka a bude to lepší. Jo, takže úplně v klidu. Slíbil jsem, že diferenciální rovnice pro nás budou nějakým způsobem jazykem, ve kterým budeme formulovat náš epidemický kód a tak se taky stane. Takže teď už si popíšeme, co se děje na těch jednotlivých hranách, co máme tady před sebou. Takže okamžité relativní tempo změny počtu náchylných jedinců, čili to je to naše DS podle DT, bude v tomhle případě rovno minus beta omeno n, to minus je tam proto, že jedinci nám jenom odcházejí, tahle šipka není obousměrná, tam sem už nic nevede a ani žádná jiná sem nevede, takže tady máme jenom jedno minus, takže tady nám ten počet náchylných jedinců trvale klesá. A pak tady máme už první nepříjemnost, máme tady nelinearitku v podobě nějakým způsobem
moderovaného součinu počtu právě infekčních a právě náchylných jedinců, to IT krát ST. Řeknete si, no tak dobře, tak na začátek a zrovna takovýhle balvan. Ale nic horšího už vás tady opravdu nečeká. Tohle je, kdybyste se zabývali někdy modelováním chemie, tak tady už právě vidíte ten princip hromadné akce. A v podstatě říká, že čím víc lidí máte tady v tom oddílu infikovaných a infekčních, tím víc oni k sobě táhnou ty náchylné nešťastníky. Jo? Je to jako, když vám hoří oheň v kamnech. Čím víc paliva už hoří, tím víc se ten oheň potom šíří směrem k tomu palivu, které ještě nechytlo. To znamená, ta infekce sebou táhne ty náchylné nešťastníky. A to je vyjádřeno tady tím součinem. Ten součin taky říká, kolik máte hran v úplném bipartitním grafu, když byste si vyenumerovali všechny náchylné v daný okamžik a všechny infikované a infekční a udělali si mezi nimi hrany, kde se může jaký infekční potkat s jakým náchylným a udělali tam všechny hrany, které v tom bipartitním grafu můžete mít, čili byl by to ten úplný bipartitní graf. Podotýkám, to je další předpoklad těchto oddílových modelů v tomto jednoduchém podání. A to sice, že každý infekční neřád se mu, pardon, nechtěl jsem to říct, možná takhle, nechám čas trošku unést, ale nemyslím to nějak zle. Každý infekční jedinec se může v principu potkat s jakýmkoliv náchylným nešťastníkem. To mlčky vyjadřujete tady v tom principu hromadné akce. Vy tomu zápětí dáte nějaké váhování. To beta lomeno n, já už se tady do dalších vysvětlování pouštět nebudu, ale má to ještě svoji vnitřní strukturu, tady ten zlomek, a to třeba najdete v té rozšířené přednášce, nebo se k tomu pak můžeme vrátit v diskuzi. A to beta n moderuje tu pravděpodobnost na těch mnoha hranách, s jakou pravděpodobností na té hraně může dojít zároveň ke kontaktu a zároveň k infekčně vyhovujícímu kontaktu. To znamená ke kontaktu vůbec krát pravděpodobnost, že ten kontakt je takový, aby tam mohlo dojít k přenosu infekce. Jo, takže vy vlastně na začátku začnete s úplňákem, kde se v principu může potkat každý s každým. A pak, abyste tomu dali aspoň trošku míru, nějak to umravnili, tak to přenásobíte tímhle koeficientem, který vám potom v celé té rovnici to vrací do nějakého rozměru, kolik lidí teda může takový infekční člověk opravdu potkat tak, aby to byl infekčně použitelný kontakt. Jo? Takže to je celý vyjádřený tady tím součinem. Potom se podíváme, co se děje v oddílu I. Tak do oddílu I přichází to, co z oddílu S odchází. To znamená, tenhle ten první člen opisu akorát s opačným znaménkem. Mám ho tady. A zároveň u oddílu I vidíte, že jsou dvě hrany. To znamená, z oddílu I odchází, a tady si můžete vydechnout, tady máme ten klasický standardní lineární poklesový model. Gamma je reálná konstanta, takže všechno v pohodě. Tady nám nějakým konstantním tempem odchází jedinci do skupiny R. A do skupiny R ti to, co tady s mínusem odcházejí, zase s plusem přicházejí. Takže R už je úplně na pohodu. A celé to se děje zároveň, jak by bylo v císařově pekaři a současně a tak, jak tam to ta soustava popisuje. Takže tenhle ten epidemický kód, když si pak necháte nejspíš numericky kvůli těm nelináry tam vyřešit, tak vám výjdou průběhy těch veličin ST, IT, RT. My si je za chvilku ukážeme. Vedle toho, takhle, teď se radši zeptám, rychlej dotaz. Je někdo úplně ztracený v chatu? Nepochopil, o čem tady teďka mluvím? Jo, nebojte se, jo, jako, třeba jako, napište tam jenom v rychlosti, jako vůbec nechápu tohle, jo, a já to vysvětlím. Není to úplně důležitý tyhle rovnice pochopit pro další povídání, budem si mluvit hodně kvalitativně, ale kdybyste z toho měli špatný pocit, že jste ztraceni, ozvěte se. A mám chvilku, já se napiju. Můžeme pokračovat tedy dál. Kromě těch parametrů beta a gamma
můžeme v tom modelu identifikovat, respektive spíš na jeho pozadí, identifikovat epidemiologicky dost významné parametry. Tady mám jeden dotaz. Ahoj, od svého jmenovce, to se povedlo, chvíli jsem přemýšlel, proč si píšu sám sobě dotazy. Já to teda někdy dělám, ale nepíšu si je do chatu, tak daleko jsem ještě nedošel. Ahoj, přemýšlím na složitosti přicházející s reinfekcí a mutacemi. No, kolego, to přemýšlíš velmi dobře. Já to okomentuju tady rovnou. Můj jmenovec, drahý to a vážený kolega, taky Tomáš Rosa, se ptá na to, jak v tomhle modelu zahrnout reinfekci a jak zahrnout mutace. Tak reinfekci relativně snadno. Potřebujete udělat hranu z R-ka do S-ka, která z toho udělá model SIRS, a takové modely také existují. To znamená, tady už je to potom podobně jednoduchý lineární mechanismus jako v tomhle případě, to znamená s nějakým dalším parametrem, nazvěme ho třeba phi, by nám odtaď odcházeli lidi zpátky do S-ka. To se dá udělat poměrně jednoduše. Důsledky toho jsou dost zásadní. Vznikají nám tam například endemická ekvilibria a podobně. Já to tady vynechávám čistě pro jednoduchost. Nicméně ukazuje se, zrovna včera to proběhlo v médiích, že zohlednění těchto reinfekcí je pro COVID-19 nejspíš důležité. A ono to bude důležité ještě i pro pochopení účinku lockdownu, takže to si ještě povíme potom za chvilku, co všechno to s sebou vlastně nese. Co se týče mutací, tak mutace v podstatě, nebo abych tak řekl varianty viru, mutace probíhá na genomu a ten zmutovaný genom plodí jiné varianty viru. Aby jsme udělali radost korektnosti. A v podstatě vy se můžete na významně odlišné varianty dívat jako na různé predátory, kteří soupeří o kořist. Tou kořistí jsme tedy my. To není úplně příjemné konstatování, ale je to tak. A ty modely jsou potom velmi podobné modelům živočišné říše, kde máte několik predátorů. A v podstatě byste to vyřešili tak, že byste minimálně v tomhle modelu zavedli infekční oddíl pro každou tu významnou variantu s tím, že by tam byly jiné ty parametry beta. A ta varianta, která by byla silnější predátor, tak by měla tady tu betu jaksi výkonnější než ty varianty, které jsou slabší predátoři, a pak by mohly mít ještě i jiné přechody do té gamy a podobně. Jo, to znamená, řeší se to přidáním dimenzí tak, aby popisovali těch několikero predátorů, kteří se teda perou o tu jednu kořist. Stručně zjednodušeně řečeno jsem někde viděl konstatování, že je to jako epidemie v epidemii. Úplně tak to není, jo? Protože tam právě musíte řešit tu věc. Jako líbí se mi ten slogan, abych teda neodsoudil jeho autory, ten slogan se mi líbí, ale je dobré vědět, kde jsou ty meze. Jo? Můžete si to takhle rychle říct, ale ty meze jsou tam, že se soupeří o stejnou kořist, která může získávat imunitu tím, že byla nakažena jinou variantou. Jo? To znamená do té míry, dokud je imunita získaná po prodělání jedné varianty, platná významně i pro variantu jinou, tak nemůžete jednoduše říct, že to epidemie v epidemii, protože ty varianty se tam budou navzájem ovlivňovat. Jo, když mě prostě dřív zbaští slabší predátor, tak už jsem jednou zbaštěný i pro toho silnějšího a ten silnější má smůlu. Stručně řečeno. No. Ale co se dá, teď se vrátím, takže Tome, odpověděl jsem aspoň trošku. No jo. Co se dá identifikovat na pozadí té epidemie, tak jsou různá reprodukční čísla. Rozlišujeme nejméně dvě. Základní reprodukční číslo R0 je parametrem celé té epidemie. Je určeno v podstatě naším chováním. Tady vidíte, není žádná závislost na čase.
pokud já nějakým způsobem pomocí opatření neměním chování. To si potom jako zmíníme. To je situace, kdy ta R0 může být časově závislá tím, že já jednou spustím nějaká opatření, která v podstatě změní chování lidí a tím pádem změní zejména tu betu, ale můžou změnit i tu gamu, pokud třeba trasování bude rychleji odvádět infikovaná infekční jedince, pak ano, pak ta R0 bude časově závislá. U lockdownu si to ukážeme. Ale jinak, pokud já tu epidemii nechám probíhat za nějakých podmínek populačních tak, jak má být, tak je R0 konstanta. Co není konstanta, je efektivní reprodukční číslo. Efektivní reprodukční číslo v tomhle modelu je rovno R0 krát ST lomeno N, čili poměru ještě náchylných jedinců v populaci krát to původní reprodukční číslo. Takže vzhledem k tomu, že tady vidíme z té rovnice, že počet náchylných jedinců nám může s časem jedině, co? Jedině klesat. Tak to efektivní reprodukční číslo začne tím, že je blízké základnímu reprodukčnímu číslu, pokud je toto blízké jedné na začátku, a potom nám postupně klesá a klesá a klesá, tak jak dochází bašta těm našim drahým predátorům, tak jak jim docházíme my. A ten efekt já ukážu rovnou tady na tom slajdu. Tady v podstatě jsem to jenom zopakoval a řekl něco o tom, jak se odhadují, ale k tomu se můžete vrátit později samostatně. Teď je důležité pochopit, jakou roli hraje to základní a efektivní reprodukční číslo. Tady jsem udělal takovou jednu kvalitativní malůvku. Záměrně jsem se přidržel jednoho příkladu z učebnice už z 90. let, kde bylo základní reprodukční číslo 4, abych právě ukázal, že ty myšlenky, o kterých se bavíme, jsou principiální a že ne vždycky se nutně chci přizpůsobit pandemii COVID-19, protože mi jde spíš o tu kvalitu toho porozumění. Takže řekněme, že mám reprodukční číslo základní 4. Ono, co to reprodukční číslo základní vlastně říká? To říká, že po dobu své infekčnosti, pozor, to je strašně důležitý, jo? Tady v tom případě je to po tu dobu, co jsem v tom oddílu I, já můžu průměrně nakazit 4 lidi. To znamená, průměrně potkám tolik lidí a ještě krát potom pravděpodobnost, že ten kontakt bude významný pro přenos infekce, že za tu dobu, co jsem nakažlivý, můžu nakazit 4 lidi. Jo, víte, že u SARS-CoV-2 je medián 2,7. Jo, takže tam nakazíte průměrně něco pod 3 lidi. Říkám, je to medián, ty odhady lítají různě a záleží to hodně na chování společnosti, pochopitelně, jo? Jaká ta beta a gamma je na začátku, pokud budeme v modelu SIR v té dané společnosti. Co bych k tomu rád řekl, ještě to R0 se odhaduje za principu, že jste předpokladu, že jste vrženi do totálně náchylné populace. To znamená, správná definice základního reprodukčního čísla s ohledem na tuto interpretaci je průměrný počet nakažených jedinců od jednoho infekčního, kterého umístíte do jinak zcela náchylné populace. To znamená, vezmete jednoho nešťastníka, dáte ho do nějaké komunity a tam ho necháte žít takovým tím typickým způsobem, jakým by žil ten člen té komunity a vás zajímá, kolik stihne za dobu své infekčnosti nakazit lidí. To je to základní reprodukční číslo. Předešlu, abyste v tom neměli už od začátku takový zmatek, že to, co se říká v médiích a to, co se běžně odhaduje, tak je efektivní reprodukční číslo. Jo, to je to, o čem se bavíme. A konkrétně ještě efektivní reprodukční číslo se zmoderovaným R0, takže tam to 2,7 třeba pro ten SARS nevidíte hned ze dvou důvodů. Za prvé máme nějaká opatření. Ta opatření změní ty parametry těch rovnic, to znamená to základní reprodukční číslo samo o sobě se někam pohne. A nemalá část populace už byla nějakým způsobem výjimuta z té množiny náchylných jedinců. Tady to malé S už rovnou říká, že tady používám zlomkovou míru, to znamená, řeklo by se také teda bezrozměrnou míru pro tu veličinu ST, čili to malé S je velké ST lomeno N. Jo? To znamená, tady to je mezi jedničkou a nulou. Dohodněme se tak,
že v celé té přednášce je to tím způsobem, že když budou ty veličiny zapsány velkým písmenem, tak je měřím konkrétně v počtu lidí. Jestliže jsou zapsány malým písmenkem, tak je měřím ve zlomku populace. To znamená počet lidí lomeno velikost populace. Jo, takže tady už to mám přeškálováno, takže tím můžu rovnou to R0 násobit. A v našem případě už jako to ST je daleko od jedničky. Jo, takže v tom efektivním reprodukčním číslu, který slyšíte v médiích, jsou promítnuty hned ty dva jevy. Vraťme se ale tady k tomu obrázku. Jo. Takže začneme tím, ukážeme si důležitou věc, ukážeme si, jak právě ten neustálý pokles efektivního reprodukčního čísla, dokud ta epidemie běží, způsobuje takzvanou kolektivní imunitu. To je strašně důležitý pojem. Zase mám někdy pocit, jako by se o něm nesmělo hovořit, protože prostě na začátku někdo někdy řekl, že se spolehneme jenom na kolektivní imunitu, což to jako nebyl úplně dobrý nápad, nebo minimálně to nebylo obratně řečeno. A od té doby se zdá, že se jako o kolektivní imunitě nesmí mluvit, ale přitom to je nesmírně důležitá záležitost, která jaksi hraje naprosto nezastupitelnou roli v tom, jak tu epidemii zvládnout. Takže pojďme se podívat, jak ona vzniká ilustrativně. A tady vidíme, že na začátku ten nešťastník potká ty své čtyři jedince, které je schopen efektivně nakazit, a jednoho po druhém, nebo zároveň, to si můžete říct, jak chcete, je nakazí. Každý z nich potom potká, zatím jsme na začátku, takže to ST je pořád blízké jedné, takže můžeme si říct, že každý si tam ty své čtyři najde. Takže tady ten nešťastník si najde další čtyři náchylný, nakazí je a ty to šíří dál. Tenhle si najde svoji čtveřici, nakazí a ty to šíří dál a tak dále. Jo, máme základní reprodukční číslo 4. Po nějakou dobu to běží a teď řekněme, že prodělaná infekce způsobuje ideální imunitu. Jo? To znamená, po nějaké době, kdy se stane, že to efektivní reprodukční číslo už je blízké jedné, to znamená, tenhle ten součin je blízké jedné, jinými slovy, tady v populaci náchylných jedinců už mi zbývá jenom čtvrtina původního množství, malé ST je rovno 1/4, pak mi tady to jde k jedničce, tak to vypadá už trochu jinak. Ten nešťastník zase najde svý čtyři kontakty tím, jak se chová, ale většina z nich už je imunních. Takže ty jsou vysmátí před kontaktem a vysmátí zůstanou i po kontaktu. Najde tam jednoho průměrně nešťastníka, kterého se mu podaří zdolat, takže ten se hbitě nakazí, a dál se snaží předat svoji nákazu dalším čtyřem nešťastníkům, které si tak jako průměrně podle toho svého chování najde spontánně, ale ejhle, tři z nich už jsou zase v pohodě, jo? Zbývá mu tam jeden. A tímhle tím způsobem to jde dál a dál, takže v té průměrné hodnotě si předává tu nákazu už jenom jeden na jednoho. Jsou tam samozřejmě výjimky. Mluvíme o pravděpodobnosti statistice, takže tady vedle, co běží mechanismy jiných nešťastníků, tak tady vidíte, že někdo si našel čtveřici samých vysmátých, takže tady ten, pokud by tohle byla jeho čtveřice, tak tenhle ten skončil. Pokud by tohle byla jeho čtveřice, tak tady pokračuje dál. Tady naopak dole vidíte, že tady jiný nešťastník měl větší štěstí, ten tam měl dva náchylné, takže jeho linie pokračuje trošku silněji a tak dále. Ale postupně tohle bude klesat ještě níž než je jedna. Čím dál tím víc nakažených lidí bude potkávat jenom takhle vysmáté čtveřice a v podstatě ta jejich linie tam skončí. Ten okamžik, kdy se to stalo, kdy RET je jedna, nazýváme okamžikem vzniku kolektivní imunity. To je to zásadní slovo, které se někteří bojí říct, ale které je tak strašně důležité. Uvidíme to dále. Ještě předtím, než se dostaneme dále, uděláme právě tu změnu, kterou jsme si ukázali už minule, a to sice přejdeme k bezrozměrným jednotkám. Jo, takže to už je taková pohoda, nebojte se ničeho zlého. Zkrátka dobře, všechny ty veličiny jsem viděl velkým N, kde N je velikost populace. A tak jsme dostali malé ST, malé IT, malé RT. Ty rovnice
jsou prakticky ve velmi podobném stavu. Tady nám zmizelo to lomeno N, to je jednoduchá úprava rovnic. Netřeba v tom dále pátrat a tady nám zmizelo to lomeno N. No a teď si zasloužíte, já si teda zasloužím, abych se trochu napil, vy si zasloužíte vidět konečně ty kýžené kvalitativní výsledky toho všeho, o čem jsme si povídali. Takže já to zrekapituluju. Řekli jsme si, že existuje epidemický kód. Řekli jsme si, že existují oddílové modely, kde se ten epidemický kód vyjádří soustavu diferenciálních rovnic. Vysvětlili jsme si, jak ty diferenciální rovnice popisují tok mezi jednotlivými disjunktními oddíly v tom modelu. Vysvětlili jsme si, jaké tam jsou důležité parametry. Podotýkám, pracujeme se školním modelem SIR, ale i ten je velmi užitečný k tomu, abychom pochopili ty základní principy. A kdyby ho někteří členové vlády pochopili, tak jak ho pochopíte vy po téhle přednášce, tak si myslím, že by se nám všem dost ulevilo. Tak snad se to třeba někdy stane. A řekli jsme si, že existuje základní a efektivní reprodukční číslo. Ukázali jsme si, co to je kolektivní imunita, jak souvisí s efektivním reprodukčním číslem. Tak a teď jsme si řekli, ten náš kód, když ho vyřešíme, tak dostaneme nějaké průběhy v čase. Takže řešením nebo během toho našeho kódu jsou tyhle ty průběhy. Když ten kód běží, když vy vyřešíte ty diferenciální rovnice, dostanete takovýhle krásný graf, kde vidíte v těch bezrozměrných veličinách, to znamená nabývají hodnoty 1 až 0, jak máme na začátku 100% náchylné populace až na toho jednoho jedince, ten se nám postupně vzmáhá, nastupuje nám tady ta fáze téměř exponenciálního růstu prevalence, to je ta veličina IT, to je ten tady zlomek lidí, kteří se dostávají do toho infikovaného a infekčního oddílu. Takže tento IT má v čase takovýhle hezký, zajímavý průběh, to znamená, ta infekce tady nabírá na síle, probíhá tam ten princip hromadné akce a přicházejí nám sem noví a noví nakažení a čím víc nakažených tady je, tím víc k sobě ta infekce táhne principem hromadné akce náchylné nešťastníky. Takže na začátku chvíli to jakoby se nic neděje, protože tam přibývají ty lidé pomalu, ale pak to tak říkajíc blafne. Víte, ten princip hromadné akce se používá často v chemii pro popis jednoduchých reakcí, to už jsme si řekli. A proč si nevybrat jednu takovou naprosto ilustrativní, to je oxidace, čili hoření. Jo, takže když já tady občas se rozvášním a hovořím o tom, že něco někde hoří a ten plamen, čím je silnější, tím k sobě víc táhne to palivo, které ještě nehoří, ta analogie není tak úplně ujetá, jo, protože v zásadě ta matematická kostra je přinejmenším velmi podobná. Takže tady nám dojde k tomu, že nám prudce najednou začne růst prevalence. To IT je počet jedinců v daný okamžik nakažených. Něco jiného je incidence, to jsou ty denní přírůstky. Ty byste získali jako derivaci tady toho průběhu. No, to je jenom pozorně rozlišovat prevalenci, incidence. Incidenci tady to teď nebudeme už dál trápit, jenom podotknu, že tomuhle se říká prevalence správně. Takže napřed to má téměř exponenciální nástup, pak to tadyhle nemá někde inflekci, odtamtud nám to začíná brzdit. Když se v médiích říká, že epidemie brzdí, tak oni tím často myslí ten její vrchol. Ale aby ona se z toho, že tady začala téměř exponenciálně růst, dostala do takovéhleho zlomu, že se vůbec jako je ochotná zalomit tady do toho extrému, tak brzdit musí už někde dřív, že? A brzdí v inflexi, od inflexe, kterou má někde tady. Tady se nám konvexní průběh mění na konkávní. Postupně už teda od tohohle bodu zpomaluje, až tady dosáhne svého maxima. To maximum je okamžik, kdy je tahle derivace rovna nule. A když si tady dosadíte ty hodnoty toho efektivního reprodukčního čísla a upravíte si tu rovnici, tak zjistíte, že to je právě v okamžik, kdy je efektivní reprodukční číslo rovno 1. V takový okamžik vám tady na pravé straně vyjde krásná čistá nula a ta veličina malé IT tady má
extrém. To jsme tady v tom bodě. Čili tady jsme v bodě kolektivní imunity, tam jsme dosáhli vrcholu. Podotýkám, brzdíme už před dosažením kolektivní imunity. Ano, ale v okamžiku dosažení kolektivní imunity vrcholíme. A máme vrchol a začínáme padat dolů. To znamená, odtamtud už nám začíná klesat počet nakažených jedinců v populaci. Neříkám, že se nenakazí žádný nový od tady toho okamžiku. Je totiž, vidíte, že ten princip hromadné akce tady funguje pořád. To znamená, i když mi klesá počet lidí v oddílu I, tak pořád ti, co tam jsou, k sobě táhnou náchylné nešťastníky. A taky vidíte, že ta žlutá křivka i po vyvrcholení té prevalence potvora 1 jde pořád dolů a pořád dolů a pořád dolů a pořád dolů, bohužel. Jo, to znamená tím, že tady jsme vyvrcholili v té prevalenci, tak to ještě neznamená, že jsme přestali konzumovat to palivo. To konzumujeme ještě tak dlouho, dokud nám v tom oddílu I někdo vůbec zbývá. Jo, to znamená, ještě nějakou chvíli bohužel se nám tady lidé nakazovat budou. No a napřed to klesá poměrně rychle a pak to má zase inflekci a přejde to do exponenciálního poklesu, který se s časem exponenciálně zpomaluje. Proč se nad tím tak rozněžňu? A kdyby se vám to líbilo, tak si můžete stáhnout tu rozšířenou verzi té prezentace a tam se nad tím rozněžňu ještě víc. Tam jsou i explicitně vyznačeny všechny důležité derivace. No, je to proto, že tohle je právě ten mechanismus. To je právě to, jak vypadá ten kód epidemie, když běží v té populaci. A pochopit tyhle ty zákonitosti je nesmírně důležité k tomu, aby člověk kvalitativně chápal, co se to vlastně děje. Jo. Vrátíme se k tomu za chvilinku, až budeme mluvit o tom lockdownu, což bude prakticky bezprostředně. Tam právě to, co teďka vidíme před sebou, to chování a zejména to, kdy nám vrcholí ta prevalence a že nám potom ještě nějak ty lidé ubývají a jakým způsobem to napřed roste rychle, téměř exponenciálně, pak to zpomalí, pak to jde téměř rychle exponenciálně dolů a pak to zase zpomalí. To je všechno nesmírně důležité zhodnotit. Jo? A tady vidíte na pozadí toho ještě nám roste ta podíl lidí v tom zeleném oddílu. To celkem teďka můžeme nechat stranou. Tady jsou nějaké typické hodnoty startovací, nejsou tak významné pro to pochopení. Já jsem i trošičku přizpůsobil té situaci s COVID-19 u nás, ale říkám trošičku a záměrně, jenom trošičku, jo? Protože mě jde o to, aby jsme pořád zůstali v tom, že se snažíme pochopit hlavně tu kvalitativní stránku věci. Tady jenom takové upozornění, než se pustíme do lockdownování. To R0, jakkoliv je důležité, a to R efektivní také, tak neříká o té epidemii úplně všechno. Jo? Pozor na tohle. To časování v tom například nevidíte. Jo, proto já jsem taky dost bazíroval na tom, abych nezapomněl říct, že reprodukční číslo udává průměrný počet lidí, které infekční jedinec nakazí za dobu své infekčnosti. To je tam důležité říct. A ta doba infekčnosti se může lišit. Tady vidíte různé gamy, kde gamma na minus první je v exponenciálním rozdělení právě průměrná doba infekčnosti. A vidíte, že každá průměrná doba infekčnosti vám udělá trošku jinak vypadající průběh. Vrcholí to pořád stejně. Jo, to znamená, ten vrchol té epidemie si dokážete odhadnout, protože ten vrchol závisí jenom na tom, že R0 krát ST musí být rovno 1. A vzhledem tomu, že R0 je furt stejný, tak vám to bude vrcholit vždycky ve stejném okamžiku zbývajících náchylných jedinců. Ale ten průběh může vypadat dosti odlišně. Takže to R0 nepopisuje zdaleka všechno. Jsou nějaké zásadní dotazy? Teďka v tuhle chvíli míříme k intervencím a budeme si povídat o lockdownování. Já mám chvilku, taky se potřebuju napít. A pojďme dál. Tak někdo by řekl, ty to vlastně samo odezní.
proč to nemůžeme nechat, proč taky se na začátku vyskytovaly tyhle hlasy, někdy je slyšíme ještě dodnes. Proč to prostě nemůžeme nechat proběhnout? No, ten problém je tady. Jo. Když se podíváte, kde nám to vrcholí, a v tomhle okamžiku už tady ta kalibrace je dost postačující, aby jsme si tu základní představu udělali, tak vidíte, že v určitý okamžik máme přes 20% lidí naráz nemocných. Někteří z nich budou bezpříznakoví, zhruba 30%, ale i tak. Dost významná část populace, zásadně významná část populace, je v jeden okamžik nemocná. A když si vezmete, že jenom 10%, tady jsme přes 2 miliony lidí, a jenom 10% by se dostalo do nemocnic, tak je to 200 tisíc nemocnicích v jeden okamžik. No tak vy vidíte, že nemocnice se cukají, když jich tam mají kolem 8 tisíc. Jo? Takže tohle to je utopie. Jo? To je takový to, nechme to proběhnout, ono to odezní, to je pravda. A to je vlastně důvod, proč ta kolektivní imunita získala tak špatné jméno. Jo? Protože někdo řekl, no tak vsadíme na to, že okamžitě co nejrychleji se dostaneme do bodu kolektivní imunity. Já předešlu jednu věc. V podstatě pokud se chceme někdy vrátit do normálního života, tak se musíme dostat do bodu kolektivní imunity. Jo, proto mě trošku mrzí, že ta kolektivní imunita získala tak špatné jméno, protože my vlastně se tam potřebujeme dostat. Co je ale důležité odlišovat, je, jakým způsobem se tam dostaneme. Úplně nejideálnější způsob je vakcinace, já ještě to několikrát zmíním, protože vy můžete jít tady od toho, z toho SK, do RK. V tomhle modelu nemáme tu vakcinaci zvlášť vyznačenou, ale v podstatě, kdybychom ho rozšiřovali, tak bychom udělali to, že by odtaď mohli lidi jít rovnou do RK. Takovým teleportem. S tím, že nechat se vakcinovat, takže cesta tímto způsobem přes vakcínu do RK je mnohem méně rizikovější, než nechat se nakazit a tu nákazu prodělat. To je vlastně celý princip očkování. Očkování se používá do té doby, dokud je jaksi bezpečnější nechat se očkovat, než prodělat nemoc. A vzhledem tomu, že to prakticky zcela evidentně v současnou chvíli platí, tak samozřejmě já třeba osobně se na svoji vakcínu velmi těším. A to je ideální způsob, jak dosáhnout té kolektivní imunity. No, když to nestihneme, tak se asi do nějaké míry naočkujeme, do nějaké míry promoříme. Ale nedá se to udělat tím způsobem, že otevřete u těch pomyslných kamen ta dvířka úplně a necháte je vyhořet jaksi volnou reakcí. Samozřejmě tímhle způsobem vám to palivo v těch kamnech vyhoří poměrně rychle, dá se říct nejrychleji. To znamená, tenhle ten způsob, dejme tomu úplně volnou ruku, je způsob dosažení kolektivní imunity, pokud se soustředíte na jedno kritérium jediné, a to sice udělat to, co nejrychleji. Tady vidíte, že ani ne za půl roku bychom to měli všichni za sebou. Bohužel velká část z nás by to měla za sebou definitivně. Ale pokud jde o ty zbylé, co by přežili, ty by za půl roku ani ne mohli vesele skotačit v tom zbytku světa, který by jim zůstal. Jo, takže potřebujeme na jednu stranu dostat se do kolektivní imunity a teď jde o to, jakým způsobem se tam dostaneme. A vlastně ti, kteří na začátku argumentovali kolektivní imunitou, tak automaticky předpokládali, že se tam chceme dostat tou nejrychlejší možnou cestou. To znamená, dá tomu úplně volný průběh. Proto ta kolektivní imunita dostala tak špatné jméno. Jo? To znamená, touhle cestou to nejde. To vidíte zcela evidentně. Ale to neznamená, že se tam nechceme dostat. Akorát musíme volit nějaké, řekněme, méně radikálnější, co se týče počet obětí cesty. Jo? Tak doufám, že jsme to pochopili a že se mi podařilo aspoň trošku jako vysvětlit, proč kolektivní imunita bylo očerňované slovo, a za chvilku si uvidíme, že ono hraje důležitou roli a že nějak se tam dostat musíme. Jo? A ta diskuze by se vlastně měla vést celá jenom o tom, jak se tam dostaneme a co jsou ty priority, kterých se chceme tou cestou držet. Viděli jsme, jak by to dopadlo, kdyby naší jedinou prioritou byl čas. To by nešlo. Takže my musíme tu epidemii nějakým způsobem uřídit. Já to tam... Tohle platí... Teď tady mám dotaz od kolegyně Slavíčkové. Tomáši, tohle platí i za předpokladu, že po prodělání COVID-19 je imunní člověk pouze 2 až 3 měsíce. Ano, jak tohle vstupuje do modelu? No to je problém.
To, na to už se ptal ten můj jmenovec Tomáš Rosa před chvilinkou. Jak to modelovat? Modelovali bychom to tak, že z R by šla hrana do SK, která by tady nějak operovala s tou střední hodnotou, řekněme, 3 měsíce. Ono to zatím není tak úplně prokázáno. Ono se spíš má za to, že od rozumně prodělané nákazy SARS-CoV-2 by člověk měl být minimálně 3 měsíce chráněný. Může být i půl roku. Může být i déle. Problém je, že už na to nikdo nevsadí. Jo. Takže někde mezi těmi 3 měsíci až půl rokem bude ta střední hodnota, se kterou bychom vymodelovali ten přechod zpátky. To je samozřejmě trošku problém, jo, protože kdybychom chtěli, a my si to, já to ještě zopakuju toho lockdownu, kdybychom chtěli vymyslet, a to lockdownování není nic jiného, než vymyšlení toho, jak se dostat do toho bodu kolektivní imunity tak, aby pokud možno, až se tam dostanu, mi neklesalo to S-ko pořád takhle hrubě a hluboko dolů. Jo? Protože ono teoreticky musí klesnout jenom sem. A teď předpokládáme, že nemáme vakcínu. Tak fakt to můžeme pak udělat jenom tím cíleným promořením. A pak jako nedá se mluvit vždycky jenom o zbytečných obětech. Jo? Pokud nějaké procento lidí, kteří se tady nakazí, což je rozdíl mezi touhle hodnotou a tímhletím místem, to znamená, tady je to někde kolem přes 60% lidí, tak pokud nějaké procento z nich bohužel na té nákaze podlehne, tak pokud bychom neměli vakcínu a chtěli se někdy vrátit k normálnímu životu a nedokázali to utrasovat, tak jako v Číně, tak nám asi nic jiného nezbyde, než to prostě takhle nechat být. A sem až tady do toho bodu to budou hrdinové. Jo, ty zbytečné oběti jsou potom tady otaď dolů. Já teda podotýkám, já se vůbec nechci teďka dostat do toho, abych tady házel, jako, že někoho necháme umřít a nenecháme umřít. Mluvím teď jenom jako matematik. Jo, jako všechno má svůj etický rozměr a to je zcela bez debaty. Ale jako matematik jsem prostě, kdyby jsme se jenom promořovali a neměli nic jiného k dispozici, tak vlastně vymýšlíme, jak tu epidemii moderovat tak, abychom se promořili sem a pak už, aby nám to S-ko tolik neklesalo. To znamená, aby ty vrcholy, těch, pak to uvidíme na tom lockdownu, těch vrcholů ve skutečnosti bude několik dílčích a budeme to realizovat takovým způsobem, abychom postupně doplachtili tady do toho bodu a tady to zasekli. Tady dolů pak tam začínají ty takzvané zbytečné oběti. Jo? To bude trvat, zaplať pánbůh, že máme tu vakcínu, tohle by trvalo strašně dlouho, to si ukážeme potom taky. Jo. A pravděpodobně by se to, hrozí tam, že třeba skolabuje společnost, protože dříve či později vlastně ti silnější řeknou, ale nás už nebaví se tady zavírat kvůli těm slabším, a fakt nás to hodně nebaví. A může to spustit úplně jinou vlnu, ne epidemickou, ale nějakou vlnu sociální, a to by byl velký problém. Jo. A co by byl úplně největší problém je, že právě díky tomu, že se nám z té množiny R ti lidé vrací zpátky do SK, tak by to i postrádalo smysl. Jo, to znamená, my bychom se tady postupně zavírali, otvírali, abychom se pracně dostali tady do toho bodu a dál nic, ale ti lidé, co získali tu imunitu někdy před půl rokem, už by se nám zase vraceli zpátky a vlastně by to nebralo konce kraje. To jsou takové ty situace, kdy opilý myslivec jde se svými dvěma jezevčíky domů a rozhodne se, že je jednoho po druhém přehodí přes branku a pak tu branku sám přeleze, protože nemá klíče. A v okamžiku, kdy už přehazuje 20. jezevčíka, tak si uvědomí, že oni se mu dírou v plotě vracejí zase zpátky. Jo. Takže to je přesně ten problém toho přehazování jezevčíku. To by potom nikdy neskončilo. Zaplať pánbůh, že máme vakcíny a nemusíme se tímhle trápit, jinak je to velký problém. Kolega Jech se ptá, ahoj, jak vypadá práce matematika, když se snaží zpracovat realitu předchozího vývoje do nové predikce? Jinými slovy, jak do modelování zpracovat zpětnou vazbu z reality? No, vypadá poměrně těžce. Práce kvalitáře je taková, že se neustále rozčiluješ nad tím, že někdo špatně interpretuje anebo interpretaci subjektivní vydává za výsledek modelu. To je tak asi, co rozčiluje mě. Jo. Ale jinak je to taková otázka víc povídací, takže bych se k ní vrátil později. Vlastně tím, že já jsem se vždycky zabýval matematickým modelováním pro bezpečnost, tak
nějak přirozeně potom jako konverguju k té bezpečnostní úloze i v tomhletom modelování. No a tam si vlastně zažíváte to, co zažíváte při zajišťování bezpečnosti kdekoliv jinde. Že jo? V podstatě jedni vám nadávají za to, že jste moc měkcí, druzí vám nadávají za to, že jste moc přísní, a když je dobrý den, tak vám vynadají za jednu i za druhou věc během 24 hodin. Takže to, takhle asi to vypadá potom v realitě. Jak teda můžeme tu nemoc řídit, když se rozhodneme, že ji řídit budeme, protože musíme, to jsme si už řekli. Tak vlastně řídíme ji tak, že působíme na ty parametry. To jsem už několikrát naznačil, takže to pro vás asi není žádná novinka. Tu betu, a teď zase jsme v tomhletom jednoduchém modelu. Když by ten model byl složitější, je tam víc parametrů a budeme se bavit o tom, na který dřív a na který později a jak působit. To máme celkem jednoduchý. Betu se snažíme snížit. Snížit tím, že snížíme četnost kontaktu, to vidíte, jak to vypadá, jak se to dělá, a snížíme pravděpodobnost přenosu. To se dělá tím, že si zacpeme ústa a nos rouškou, pokud jsme v místnosti, nebo respirátorem ještě lépe. Co se týče zacpávání úst na veřejnosti, tam to vidím spíš jako výchovný políček ze strany vlády. Bohužel, jak se ukazuje, ten výchovný políček nemusí být vždycky jenom abstraktní. A upřímně řečeno to nepovažuji za šťastné opatření. Jo, protože matematicko-fyzikální důvody pro tenhle ten krok prakticky nejsou. Spíš, pokud jsou, tak říkají spíš opak. A je to skutečně jako proto, že když se strážník rozhlídne kolem sebe, tak mnohem lépe jako posoudí, že všichni mají ochranu dýchacích cest a nemusí se zabývat tím, jestli tamhle ti dva pubertáci už se půl hodiny baví na vzdálenost menší než 2 metry, nebo jestli se právě jenom minuli, když šel každý z jiného obchodu. Jo. Takže chápu ten význam, chápu tenhle ten moment, ale právě proto, že to je to velmi nepřímé působení a zároveň to působí velmi jako záporné emoce, tak si myslím, že tohle rozhodně není dobrý krok. Minimálně díval jsem se třeba na to, jak to vypadá v Británii, a tam, i když jsou poměrně striktní ve svém posledním lockdownu, tak odlišností je tam mnoho. Za prvý ten lockdown mají poměrně dobře modelovaný, to si ukážeme za chvilku, a nezametá se tam nic pod koberec, jako to bývá dobrým zvykem tady. A druhá věc je, nevšiml jsem si, že by byla povinnost nosit roušky na chodníku. Bylo to doporučené, ale že by to byla povinnost, kterou by kontrolovala razantně policie, to jsem si fakt nevšiml. No, nicméně zpět tady k těm opatřením. Můžete působit i na tu gamu. Tu chcete zase zvýšit, to znamená hodně testovat, hodně trasovat. A vlastně jsem sem připsal i tu vakcinaci, když ta vakcinace je správně cesta z S-ka rovnou do R-ka. Jo? A tímhle tím způsobem vy na tu potvoru zapůsobíte a doufáte, že zmoderujete to R0 tak, aby i to efektivní reprodukční číslo bylo únosné. Ale pořád platí. Jestli chcete ta opatření někdy uvolnit, tak v okamžiku, kdy vy je uvolníte, tak se vrátíte do té bety a gamy původní. Vrátíte se do té R0 původní. A pokud nemáte kolektivní imunitu na tohle R0, my jsme si ukázali, jak ta kolektivní imunita je jasným vzorečkem závislá na tom R0, tak pokud ji nemáte, k té R0, na kterou se chcete vrátit, tak vám ta infekce pojede zase nahoru. Prostě jako boj s větrnými mlýny. Pokud byste si mysleli, že se stane něco jiného. A tady je to konkrétně ukázáno. Já jsem si tak hrál s tím, že jsem si řekl, tak mám hypotetickou populaci, v čase T0 začala ta nákaza tou dávkou zlomku 10 na minus 5, což odpovídá zhruba 100 lidem na velikosti naší populace, 100 infekčních lidí umístěno do populace. A tady by to normálně proběhlo tímhle způsobem. Já jsem si s tím tady pohrál tak, že jsem si řekl, hej, když mám tak zhruba 100 000 nakažených teďka v počtu hlav nakažených jedinců, tak to uzavřu. Uzavřu to tím způsobem,
že to, já teď, abych se to nepletl s tím efektivním, tak já tomu říkám ekvivalentní reprodukční číslo, se snížilo z té hodnoty 2,7 na 0,81, což je poměrně slušně fungující opatření. A nezavřel jsem to na nějak krátkou dobu, jo? Zavřel jsem to, jak vidíte, na 60 dnů, to jsou skoro 2 měsíce. No co se stalo? Místo, aby to tady vrcholilo dál, já to mám rozkresleno tady v tom, to zná, tohle by byl ten průběh, on je to jenom v jiném měřítku, jo? Jinak je to ten samý průběh, jako byl na tom slajdu o pár snímků dříve, tak místo, aby mi to takhle vybuchlo, tak samozřejmě epidemie zareagovala, kleslo ekvivalentní základní reprodukční číslo, tím pádem kleslo i efektivní reprodukční číslo pod 1. A šli jsme rovnou do fáze poklesu. Jo? Ten pokles trval po celou dobu uzavření, 60 dnů, a pak jsem to otevřel, to znamená, pak jsem řekl, nechť se teďka uvolní všechna opatření. Říkám, je to jenom kvalitativní model, já jsem nechtěl říct, že takhle by se to mělo fungovat, ale chtěl jsem na tom ukázat ten princip. No co ta potvora udělala? Jako furt tam zbylo dost, ten problém je, že tady ten pokles je z velké části exponenciální, ale pozor, jako exponenciální růst nám s časem exponenciálně zrychluje, exponenciální pokles nám s časem exponenciálně pomaluje, vážení přátelé. Jo? To znamená, on nám ten počet těch jedinců prevalentních infekčních začne klesat poměrně rychle, ale pak to zpomaluje. A když si řeknete po těch 60 dnech, já už tady lidi fakt musím hypoteticky pustit, tak vám to najednou, ten počet lidí, co vám tam zůstane v té populaci, stačí na to, aby to okamžitě vystřelilo nahoru. Jo? A za pár dnů, konkrétně za 14, možná vám to připomíná trošku situaci před Vánocema, jste najednou ještě vejš, jo, 60 dnů jste byli zavřený a za 14 dnů jste ještě vejš, než jste byli, když jste to zavírali poprvé. Řeknete, ha, no prčic, je, tak rychle zavřít, tak zase, znova pod vodu, jo, a zase to bylo zavřený 75 dnů a vidíte, na začátku to zase klesá poměrně rychle, ale pak nic moc. A když si řeknete, tak to zkusím otevřít teď a teď už jsem to dál netrápil, abych to zase zavřel, zase otevřel a říkáte si, dobře, tak to nechám teďka doběhnout, ať teda vidím, co se stane. No a stane se to, že poměrně rychle to zase přejde do exponenciálního růstu nebo téměř exponenciálního, vybuchne vám to, vyvrcholí to, dosáhnete přirozené imunity, čili kolektivní imunity a pak ta potvora začne teprve sama klesat. Mohl bych to tady zase zavřít, zase to nechat klesat. Zase otevřít, zase zavřít, zase nechat klesat. Pravda je, že každý z těch vrcholů by byl nižší a nižší a nižší. A když se podíváte na to, co dělá to ESCO, tak bychom takhle postupně plachtili a plachtili a plachtili, až bychom doplachtili na tu úroveň 1/R0, kde to R0 je takové R0, které odpovídá tomu, čemu my říkáme v těch fúzovkách normální život. Jo? To znamená, normální život je u nás, že potřebujeme se dostat na situaci, aby nám zbývalo méně než 1/2,7 ve zlomku náchylné populace. Jo? To znamená, to je ta úplně normální úroveň. Mohl bych to R0 posunout trošku výš, že bych řekl, hele, ale tak to přece jenom snesem, ty roušky, respirátory, budeme to používat v metru, v autobusech. No, uvidíme, třeba se nám to trošku posune. Tak ono by se pak to R0 trošičku posunulo, a ten bod té kolektivní imunity by byl trošku výš, takže bychom tam jako doplachtili malinko dříve. Nevýhoda je, že tohle to musíme vydržet celou dobu, než budeme mít posledního nakaženého člověka v populaci jaksi odstraněného, myslím tím vyzdraveného samozřejmě. A to znamená vydržet to třeba i roky. Jo, takže to je jako velká otázka, jaký to R0 si stanovíme, podle toho si stanovíme tu hranici té kolektivní imunity a tam se musíme nějak dostat. A kdyby tady jsem se pokusil ukázat, jak by to vypadalo, kdybychom to jenom lockdownovali. Jo. Byly by to bez přehánění roky, natolik už je ten model zase přesnej, byly by to bez přehánění roky takovýhle oplachtění, než bychom se dostali tady na tu úroveň. A jak kolegyně a kolega správně podotkli, bylo by to trošku špatně v tom, že ty jezevčíci se nám tady z toho R-ka vracejí zpátky do toho S-ka. Takže ti, kteří, vidíte, jak to trvá dlouho, jo? Takže ti, kteří se imunizovali někde tady, až by se nám zase z té zelené množiny vraceli zpátky do té žluté. Takže ono to plachtění by nebralo konce kraj. No, tady to máte ještě ukázáno právě s tím, jak klesá
to efektivní reprodukční číslo a že ten vrchol je tam. Tady je to jenom přeškálovaný, jo, to lomeno 10 jenom kvůli tomu, abych to dostal tady do toho měřítka, že tady vidíte, ten vrchol je tam, kde to efektivní reprodukční číslo protíná hodnotu 1. Tohle zkrátka neukecáme. Jo. Proti nám hrajou i efekty poklesu. Stručně řečeno, nás začíná trošku tlačit čas. Problém je, skutečně, a to se dá matematicky doložit, že ten pokles tady je z principu pomalejší než ten růst, který začne potom v této části. Tam těžko můžeme s tím něco dělat. Můžeme to formulovat matematicky tak, že zatímco tady máme nějaké působení prvního stupně, to znamená, máme tady v podstatě jenom lineárně vyjádřený pokles, tak tady máme ten princip hromadné akce, což je růst druhého stupně. Jo. Tam je ta nelineárita v té soustavě a ta způsobí, že tohle je mnohem jako svižnější nástup, než je tenhle ten pokles. Tady je ukázka jenom teďka kvalitativně, jak pomalý je ten pokles. Jo. Exponenciální pokles časem exponenciálně zpomaluje. A tady je jenom ukázáno, jak rychlý by musel být, detailováno je to pak zase v té rozšířené přednášce, jak rychlý by musel být, aby se vyrovnal potom tomu nástupu díky principu hromadné akce. By musel být takhle rychlej. Jo. A takhle rychlej on není. To je celý ten problém. Takže lockdowny. Já neříkám, že souhlasím s názorem, že musíme využít všechna opatření, která máme, bez pochyby. Nemůžeme říct, že nějaký se nám a priori líbí, nějaký a priori nelíbí. Spíš jde o to využívat je smysluplně a mít nějaký plán. Jako, že když už nasadím nějaké opatření, které stojí hodně, co se týká komfortu, peněz a všeho, že ho musím nějakým způsobem skutečně zdůvodnit a skutečně ukázat nějakou mapu. Jo, uděláme to takhle a bude to fungovat, protože prostě takhle nám to říká nějaký model. Jo, u nás se tak nejvíc řekne, tamhle mi pán ukázal model a paní ho taky viděla. No, tak jako člověk z oboru bezpečnostních analýz se mi rozsvítí všechny červený světýlka, že jo, když něco takového slyším. Trošku mě mrzí, že to tady není třeba jako v Británii, kde tohle to je z článku, který si můžete stáhnout, který vlastně ukazuje právě studii, která proběhla před tím aktuálně probíhajícím lockdownem, který tam teďka mají, a která vlastně modeluje, jak striktní, to je ta fialová linie, nebo nestriktní, to je ta zelená linie, opatření udělat a co to znamená. A tady vidíte, že oni víceméně nakonec šli tou fialovou linií, to znamená ten lockdown. To znamená, že oni rychle srazili tu prevalenci dolů, ale za chvilku se to začne, jakmile to uvolníte, tak se vám to začne zvedat zase nahoru a hodí vám to další vlnu a případně další vlnu, pokud to nějakým způsobem se budete moderovat. Oni k tomu přistoupili tím způsobem, že řekli dobře, ale náš plán je takový, že my to teďka rychle snížíme a tady potom stihneme ovakcinovat, nebo už respektive tady, jakmile začneme ta opatření dělat, tak stihneme rychle provakcinovat dostatek lidí na to, aby jsme mohli tu kolektivní imunitu využít. To znamená, pak tady nebude takovýhle hub po tom otevření, nebude tady ani takovýhle hub, protože budeme očkovat ještě rychleji než je tohle, ale bude tady už něco, co velmi připomíná tomu, kdyby jsme to nechali promořit. A samozřejmě výhoda té fialové linie je, že podstatně méně lidí nějakým způsobem bude mít fatální průběh té nemoci, což je pochopitelně velmi důležitý aspekt. Jo? A když vidíte potom takovýhle model a vidíte, že i on počítá s tím, ano, my to zvládneme, ty další vlny, které potom nutně následují po těch otevřeních, mají-li ta otevření kdy přijít, tak my je prostě zvládneme vakcinací a utlumíme ji. Jo? Tady vidíte, tady je to prostě utlumený. A taky vidíte, že oni kvalitativně už i kvantitativně odhadli nějaký minimální počty těch, nebo rozumný počty tempa vakcinování, který musí být. Jo? 200 000 vakcinací za týden by nestačilo, stejně by tady ta vlna byla. 2 miliony vakcinací za týden by stačily. Jo? Tak trošku potom to zkrátka dostává jiný rozměr. Jo? Já se tady nechci zase vrhnout do žádné agitace, jenom vysvětluju ty matematické principy, a že by bylo fajn, kdyby se i u nás ta diskuze dokázala vést co nejvíc v klidu, co nejvíc podobným způsobem. Teď tady mám hodně dotazů. Tak, jak je nemožné mít dlouhodobý lockdown opatrní v podobě respirátorů?
Jo, takhle. Nemůže mít dlouhodobý lockdown a opatření v podobě respirátoru negativní efekt na kolektivní imunity jiných? To může. To samozřejmě může. Bylo by asi fajn to do toho modelu zavést, ale zase, jo. Myslím si, že tohle to je něco, co by se mělo zvážit, když uvažujete o tom, jak dlouho. A to další věc, jo. My se tady málo bavíme o tom, kdy se teda chceme dostat do toho stavu normálního v uvozovkách života, jo. A jestli to znamená měsíce, roky, a podle toho, co nám bude vycházet, tak právě začít zvažovat tyhle ty všechny okolnosti. Jo? Já si myslím, že pokud bychom se tam dostali v průběhu tohoto roku, tak ještě nemusíme úplně řešit degradaci imunity vůči ostatním chorobám. Pokud by to mělo trvat déle, no tak se obávám, že asi by se k tomu měl nějaký biolog vyjádřit. Pak je tady další otázka. Každá země má jiný model a jiné. Prosím, jak je možné zahrnout vzájemný vliv nesynchronizovaného fungování v jiných zemích? Jestli by synchronizace více takových modelů vedla k lepšímu výsledku do budoucna. Tedy proč se o tom neradíme kolektivně? To je zajímavá poznámka. Když se dostat ke kolektivní imunitě, tak kolektivně, to je taková hezká slovní říčka. Já se obávám, že tam jde jenom o složitost už. Prostě vidíte to, jak je těžké se domluvit v rámci jednoho státu a teď si představte, že byste takhle chtěli se domlouvat ještě mezi státy. Takže já myslím, že jenom ta složitost těch jednání. Určitě by to pomohlo. No. My to řešíme tím způsobem, že zavíráme hranice. Že jo? To znamená, že se snažíme si ohraničit pole působnosti jednotlivých modelů a tím pádem je učinit co nejvíc nezávislými na tom, co se děje v území souseda. Jaký by měl efekt totální měsíční lockdown za předpokladu, že bychom technicky věděli vynutit? Nepadl by počet případů blízko nule. No, tomuhle já tam mám pak ještě jednu poznámku. Viděl jsem to taky několikrát, tyhle ty modely. Já je při vší úctě nazývám utopický lockdown, no, protože mně samotnému by se to strašně líbilo. Kdyby se dalo ekonomicky schůdnout a lidsky schůdnout, nezapomínejte na to, že jedna věc jsou oběti, kteří umřou v souvislosti s koronavirem, druhá věc jsou ty oběti, kteří lezou doslova pozdě v bytě 2+ káká se dvěma dětma, jo, a omezeným příjmem v současnou chvíli. Ty lidi trápíme nejméně tak jako někoho jiného, komu umře babička, jo. To trošku jako mi vypadává z toho kontextu. Takže za předpokladu únosnosti tohodle všeho, kdyby to šlo udělat, bylo by to krásný. Jo. Problém je, že vy se nikdy nedostanete do toho stavu, abyste zabránil úplně všem dalším přenosům. A já myslím, že tady k tomu mám i obrázky. Jo. Obrázky. Tady ten slide se toho týká. Jo. Já už teďka vidím, že my se asi nestihneme vyjádřit ke všemu, tak já rovnou tady na pozadí té vaší zajímavé otázky, já ji nijak, snad to tak nevypadá, jo. Já to nijak nezlehčuju. Tím, že to nazývám utopický, to ještě neznamená, že by se mi to nelíbilo, kdyby to šlo udělat. Ale má to jeden problém. Jo. Když si to vyzkoušíme nějak, a teď nezabývám se minimálně ne zatím těmi kvantitativními modely. To si myslím, že kolegové z CERGE a teď nově MSSu jako budou umět lépe a není nejmenší důvod je nenechat dělat jejich práci. Jo. Já se zabývám tou kvalitativní stránkou, to znamená, aby to dávalo smysl a abychom věděli, co to vlastně počítáme. A abychom měli všichni opravdu takový ten pocit, že si rozumíme v tom, kde je model a kde je interpretace. No a teď taky mi vrtalo hlavou, jak vlastně vyjádřit to, že teda uděláme ten, řekněme tomu třeba utopický nebo čínský, chcete-li lockdown, že všechno naráz zmrazíme. A jestli vlastně za 10, za 14 dnů teda bude země čistá a bude to všechno fajn, no, tak se na to podívejme. Řekněme si, že tohle to je rovnice, kterou jsme v tom našem modelu měli pro veličinu IT. Ta je jenom přepsaná z těch rovnic, které tam byly předtím. Takže opakuju, že to beta IS minus gamma I. Tady to je člen za hromadnou akci, který přináší nové lidi do té skupiny aktuálně nemocných. A tady to je lineární člen, který říká, jakým tempem odtamtud lidi odcházejí. Používá se běžně gamma 1/10, se
Na začátku se používala gamma 1/14, pak 1/10, teď se zase vracíme spíš k té 1/14. Dá se to odhadovat tím způsobem, že gamma na minus první je střední doba v exponenciálním rozdělení pobytu v tom oddílu I. Čili nechť je gamma 1/10, tady pardon je překlep, tady má být gamma, já to potom opravím. Čili jsme optimisté a střední doba pobytu v tom oddílu I je 10 dnů, jo? Gamma na minus první. Tak kdyby, a teď si můžeme, teď ještě dojeďme teda tu matematickou stránku věci, tuhle tu rovnici si můžeme upravit, takže gamu vytknu dopředu, žádná složitá úprava. Tady se mi objeví ale jeden velmi zajímavý člen, což si myslím, že stojí docela za zmínění, proto jsem se i ten slide dal. Tady ten celý člen beta lomeno gamma st já můžu nahradit okamžitou hodnotou efektivního reprodukčního čísla, což je něco, co se snaží statistici z ÚZISu více či méně úspěšně odhadovat. Jo? A já tu veličinu můžu dosadit sem. A najednou ta rovnice dostává takový mnohem zajímavější tvar. Řekněme, že já, a když se podíváte do médií, tak taky zjistíte, že je to zajímavé z mnoha hledisek, ale je to tak, že to efektivní reprodukční číslo dlouho stagnuje. Takže považujme ho za stacionární. Jo? Takže tady dál potom teda bohorovně z toho vypustím jeho závislost na T. Takže teď se můžeme pohybovat jenom v nějakém epsilon okolí toho původního T, ale řekněme, že mluvíme o těch 10, 20 dnech, tak si to snad můžeme dovolit, protože když se podíváte, za tuhle dobu to RET neskáče tolik. Tak v okamžiku, kdy si tady odtaď vyhodíte tu závislost na čase, tak se vám to rapidně zjednoduší, zcela evidentně. Ta rovnice se zlinearizuje, takže v podstatě jsme zlinearizovali tu rovnici v malém okolí toho vybraného T. A máme tady klasickou, jednoduchou rovnici popisující exponenciální pokles a mající takovéhle krásné řešení. Že? A mající něco, co třeba ve fyzice běžně nazýváme poločas rozpadu. Já teda vzhledem tomu, že se tady bavíme o jaksi poklesu nakažených jedinců, tak se trošku zdráhám použít ten výraz poločas rozpadu, je to trošku neúctivé vůči lidem. Ale řekněme, můžeme tady vyjádřit dobu, za jak dlouho nám poklesne počet aktuálně nakažených jedinců v populaci na polovinu. Jo? A to vidíte tady v těch grafech. Znamená, my jsme začali někde tady u těch 2% nakažených jedinců, což tak odpovídá těm našim 200 tisícům. A tohleto té půl je doba, za jak dlouho my klesneme na polovinu. A vidíte, že to velmi záleží na tom, nejenom na tom parametru gamma, jo, pardon, tady ten překlep neprodleně opravím, kdyby bylo to efektivní reprodukční číslo opravdu čistá nula, což by odpovídalo nějakému opravdu super úžasnému čínskému lockdownu, tak by jsme se tady dostali do poklesu řízeného jenom tou gamou. A fakt by nás zajímala jenom ta střední hodnota daná tou gamou. A to je tenhle ten průběh, tady úplně vpravo. A vidíte, že i tak, jako pozor na ty záludnosti toho exponenciálního rozdělení, to není tak, že bychom někde pod těma 10 dnama měli úplně pokoj. Dokonce ani za 25 dnů bychom neměli úplně pokoj. Jo? Neměli bychom tu populaci úplně čistou. Ale řekněme, 50 dnů poté už by ta populace asi velmi čistá byla. Takže za prvý, on ten pokles není tak ideální, že by za 10 dnů byli všichni zdraví. To za prvý, protože prostě ten proces zatím je trochu jiný. A za druhé to předpokládá, i těch 50 dnů, tak to furt předpokládá, že jsme dokázali stlačit to efektivní reprodukční číslo na čistou nulu. A teď, když já ho na čistou nulu nestlačím, tak ono se mi vyskytuje tady v tom potouchlém výrazu. To znamená, způsobí mi to, že tady ta hodnota bude trošku menší než 1 a na minus první zase větší než 1, to znamená, prodlužuje mi tímhletím způsobem tu dobu, za jak dlouho já se dostanu aspoň na polovinu lidí aktuálně nakažených. A vidíte, že tady se to vlastně projeví se škálováním
toho rozestupu, jo? Protože ty vertikální linie, až si to potom třeba zvětšíte na té vaší prezentaci, vy tam koukám asi moc nevidíte, ale má to vertikální i horizontální mřížkování a to vertikální mřížkování je právě v násobcích toho té jedna polovina. Jo, to znamená, tady vidíte, že to jde hodně rychle dolů, už jenom podle toho rastru. Tady je ten rastr s větším odstupem, jde to pomalej a tady je s úplně ošklivým odstupem a jde to hodně pomalu. No a teď například je to efektivní reprodukční číslo kolem 0,85. Když to bude hodně dobrý, podařilo by se nám ho stlačit možná na 0,60, ale moc tomu upřímně jako nevěřím. Jo? A tady se pak podívejte, jak dlouho to trvá, než vy ty lidi aktuálně nemocní z té populace dostanete. Takže no, ono by to bylo krásný, ale ono to prostě nebude fungovat. Jo, museli byste se opřít ještě o nějaký jiný mechanismy, ale jenom na tom lockdownu to neutáhnete. Museli byste do toho dát nějaký slib, že za ten měsíc, co všechny úplně natvrdo zavřete, taky ta výzva třeba, když si se vaně uvidíte 40, tak oni byli realističtí aspoň v tomhle, oni mluvili o 40 dnech, jo, oni nemluvili tady o nějakých 10. A museli byste do toho dát nějaký závazek, že tu populaci během těch lockdownových dnů prudce rychle ovočkujete, jo? Pak by se vám povedlo něco, jako modelujou ty Britové tady. To znamená, vy byste zavedli přísný lockdown a než byste z toho lockdownu lezli ven, tak byste tady ten hrb snížili tím, že byste to tady zavočkovali. Jo? Takže takhle nějak dohromady by to možná šlo, ale co by to chtělo určitě, tak nejenom nějakou výzvu typu tohle bude krásný, přidejte se k nám, ale takovýhle veřejně skutečně oponovaný model a myslíme si, že to bude fungovat, protože tohle nám říká ten model, který je postavený tak a tak a kalibrovaný tím a oním způsobem. Tak by možná jako na to asi dokázal někdo kývnout, jo? Ale jinak si myslím, že bohužel bylo by to příliš krásné, než abych já osobně doufal, že by to fungovalo. No. Odpověděl jsem vám. Je to trošku obšírný, ale pokusil jsem se aspoň trošku na to nějakým způsobem reagovat. Jo, vidím odpověď, takže děkuju. Vrátím se tady k tomu. Jo. Vlastně už se blížíme pomalu k nějaké okamžiku i diskuze širší, tak já to tady trochu zkrátím. Co považuji za důležité říct je ještě tohle. Tady to jsem zmínil už v podstatě na začátku. Jo. My můžeme tyhle ty modely, které generují nějaký syntetický průběh nemoci, tak my je můžeme použít i k tomu, že otestujeme právě ta ochranná opatření. Jo, to znamená, my si tady naparametrizujeme tu nemoc tak, jak si myslíme, že by asi probíhala. Na začátku řekněme živelně, bez nějakého zásahu a necháme jí generovat ty pozorovatelné veličiny. Ty pozorovatelné veličiny předhodíme měřící části našeho řídícího mechanismu, to znamená tohle, to je ten index rizika PES. Na základě něho necháme automaticky teda provádět korektivní opatření, jako by je prováděla ideální vláda, takže prostě ten metodický pokyn, co se má dělat s indexem rizika. Promítneme ta opatření rovnou do toho našeho modelu, to znamená, tady se nám nějakým způsobem adekvátně upraví ty přenosové parametry. Bude se generovat trochu jiný průběh, ten jiný průběh zase způsobí jiný odhad rizika a takhle to necháme proběhnout. Odsimulujeme to a uvidíme, co se stane. A víte, tohle není vůbec jako jednoduchá dopředu jasná odpověď na tuhle otázku, protože my tady spojujeme dva nelineární systémy dohromady a může to dopadnout tak, že tady ta řídící jednotka skutečně uřídí tenhle ten nelineární systém k našemu dobru, to znamená tak, jak my chceme. Takže v podstatě to, co jsme si řekli tady, že s co nejmenšíma ztrátama na životech co nejdříve doplachtíme tady do toho bodu a všichni si oddechneme, no a nebo taky ne. Nebo taky může tahle jednotka tady ten systém naopak rozkmitat a způsobit mnohem delší průběh a mnohem větší ztráty na životech, než jsme chtěli. Nepředjímám, že něco by se stalo takovýho sepsem. Já jenom říkám, že jsem neviděl žádnou práci, která by dávala odpověď na tu otázku, jestli by to fungovalo v tom odsimulovaném režimu a jestli by to fungovalo dobře. A že tu
odpověď na tuhle otázku považuji teda z hlediska bezpečnostní analýzy, pokud se o tom takhle bavíme, za hodně důležitou. Protože stát se to může. Jo? Když necháte celý stát řídit jedním vzorečkem, je to na jednu stranu krásná představa, ale na druhou stranu si pak tím vzorečkem musíte být hodně jistí. Příklad ještě, kde se dají najít modely, které podobně vypadají, už se jim nedá říkat jednoduše oddílové, ale stojí za zmínku z jednoho důvodu. Tady máme ukázku z modelování v oblasti matematické, nikoli v epidemiologie, ale virologie. Taky existuje matematická virologie, kde, a teď to z důvodu času už okomentuji jenom stručně, vidíte, vyskytují se nám rovnice, které, když se na ně takhle podíváte a vzpomenete si, že tady to je klasický lineární pokles, tohle je princip hromadné akce, tohle je zase princip hromadné akce, tak vám začíná z toho vycházet, to je zajímavé, tohle jako bych už někde viděl, jo. Nemusíte se za každou cenu snažit do toho nacpat ty oddíly, jo. Já bych je tady v tom ani nehledal. Tady prostě, ale ten jazyk toho modelu je velmi podobný a modeluje, jakým způsobem se šíří patogen v organismu, pokud se na to díváme jenom z toho pohledu, že na něj nastoupí B lymfocyty adaptivního imunitního systému. To znamená, to je ta složka adaptivní imunity, které říkáme stručně protilátky. Jo, a vidíte, že velmi záleží na tom, kolik těch protilátek na začátku mám uvolněných. Ty průběhy se liší jenom tím, že v jednom případě mám dvakrát tolik jednotek protilátek, než v tom druhém případě a vidíte, co to způsobí. Jo? Ten vrchol koncentrace patogenu je v tomhle případě zhruba 10x výš, než v tom druhém případě. Zase to ale tady v tom případě déle trvá. Jo? Nechci se teďka pouštět do matematické virologie, nakonec je to mechanistický model podobný tomu, jaký jsme viděli. Není to z té matematické stránky tak složité, určitě bychom to zvládli, kdybychom měli o trošku víc času, ale připadá mi zbytečné jít dál, protože já jsem tady chtěl ukázat něco jiného. Já jsem tady chtěl ukázat, že umíme ten virus popsat i v organismu matematicky a že k tomu používáme velmi podobný jazyk pro zápis toho kódu chování viru v organismu, jako jsme používali pro zápis toho epidemického kódu, který se týkal populace. Čili tyhle dva modely jdou krásně spojit. To je tak krásný. Jo? Vzhledem tomu, že hovoří stejným jazykem, když to odvyprávím pro lidi od počítačů, tak v podstatě je to, jako kdybyste dokázali, měli zdrojový kódy v jednom a tom, že jazyku, no tak je poměrně snadno dáte dohromady. A to platí i tady v té matematice. To znamená, bylo by velmi zajímavé tyhle modely takhle kombinovat, protože pak třeba dokážete dostat odpověď na otázku, jak často máte testovat děti ve školách, abyste co nejlépe moderovali epidemickou situaci. A to právě získáte hezky, když uvážíte tenhle model, protože tady uvidíte, když se ten nešťastník nakazí, jak rychle mu vystřelí ta koncentrace toho viru nahoru, virionu, teda aby jsme byli přesní, to jsou ty virové částice, jak rychle mu vystřelí na nějakou detekovatelnou hodnotu příslušným testem, za jak dlouho se stane infekčním, jak dlouho vy ho necháte při nějaké frekvenci testování běhat v populaci, co to potom znamená pro ten model epidemiologický a tak dále. Takže tady z těch spojených modelů se dá třeba krásně právě odpovědět na tuto otázku, minimálně tedy kvalitativně. A existují ještě velmi podobně vypadající sociologické modely. Teď jsme se ponořili na jednu stranu hodně hluboko, až do organismu, ale my se můžeme také dívat velmi podobnými rovnicemi na celou společnost. A tam pak třeba můžete modelovat i takové věci, jako no ale on někdo ta opatření nedodržuje. Jo, a můžete modelovat speciálně jenom to, jak se pohybují lidi a tady se ty oddíly použít dají. Z oddílu spíš dodržuju, do oddílu spíš nedodržuju. A tohle to potom dáte dohromady s tím vaším epidemickým kódem, který jsme probírali tady a uvidíte, jakým způsobem to dál ještě ovlivňuje chování té nemoci v populaci. Jo? Teď se tady na chvilku, tady to asi všichni poznáváte, dvorního astrologa. I když tady dneska zase říkám i subjektivní názory, dělejte s nima, co chcete, souhlaste, nesouhlaste,
i na mě osobně platí to, co píšu tady, jo? Jako věřme opravdu matematice, ne už tolik matematikům, jo? Protože matematik je nakonec jenom člověk a vždycky si do toho dá nějaký názor, nějakou interpretaci. Tak máme tady dotaz. Jinak řečeno, ten totální lockdown je efektivní v začátku epidemie, kdy je nakažených málo. Při velkém množství nakažených lockdown sice způsobí zpomalení šíření, ale nevede k úplnému odstranění populace. Ano. Tohle je velmi, velmi dobré shrnutí. Prakticky bych to zcela podepsal. Jo? To znamená, když už se máme bavit o nějakých hodně striktních lockdownech a zase, i když mě ten člověk třeba nesedl jinými způsoby chování a uvažování, musím objektivně říct, že pan Primula tohle to vyšáhl na jaře velmi dobře. Jo? Tam se to podařilo skutečně zastavit, když ta prevalence ještě byla tak malá, že ten lockdown ji dokázal rychle srazit dolů. A mělo to rychlý okamžitý efekt a dlouhodobý. Takže tam se to povedlo. Na podzim to přišlo v podstatě pozdě a od té doby se plácáme jenom v tom, že chytáme, tak říkají, skočku za ocas a ona nám utíká poměrně rychle. Jo? A ještě bych k tomu přidal pár už jadrnějších komentářů a to si nechám stranou. Takže ano, souhlasím s panem Suchánkem, dobře jste to napsala a vlastně děkuju, protože to ukazuje, že to, co povídám, bylo velmi správně uchopeno. Tak. Vábek kolega se píše, není to chyba modelu, pokud bychom měli utopický lockdown s R čistá nula, mělo by být po 14 dnech po epidemii. No, mělo by být, jo. Tam narážíš na tu správnou věc, jestli exponenciální rozdělení je korektní nebo není. Ví se, že exponenciální rozdělení není úplně to nejlepší, co se přírody týká, ale taky tady to binární rozdělení, to funguje většinou ještě hůř. Jo? To znamená říct, jak ty říkáš selským rozumem, že po 14 dnech už jsou přece všichni zdraví, statisticky to tak nevychází. Jo? Statisticky, a na tohle dělali matematický epidemiologové si testy, ale samozřejmě jim to vrtalo hlavě, protože ty modely, o kterých jsme mluvili, tak v podstatě v tichosti exponenciální rozdělení propagují kde všude. Jo? Tam jako Poissonův proces kouká na každém rohu. A tak si říkali, jako jo, sakra to exponenciální rozdělení, zkusíme to nahradit jednoduchým prahovaným binárním a dávalo to mnohem horší výsledky. Takže není to až taková chyba modelu. Jo? Nějaká chyba modelu v tom bude, ale asi větší chyba by byla právě, i když bych strašně rád a taky jako mě to napadalo mnohokrát se spolehnout na ten selský rozum, byla by to větší chyba. Jo, nevím, jestli jsem odpověděl teď už hodně heuristicky, ale jo, je to takhle. No. Není to taková chyba, jako by byl ten selský rozum. Jo, přesně, jak říkáš. No, ten model prostě počítá s nějakou fluktuací té doby nakažlivosti kolem střední hodnoty, která je významná. No, my jsme si rezervovali 2 hodiny, takže já tenhle ten slide už nechám k samostudiu. Tady v podstatě v této části jsem se pokusil udělat trochu víc než ten lockdown, co byl tady, kde jsme si ukazovali v podstatě taky kvalitativně lockdown. Jo. Ale tady jsem si říkal, budu adresovat kvalitativně nějaké otázky, které se nám honí hlavou, tak k jedné jsme se dostali rychle, to byla tady ta mapa poklesu při ideálním lockdownu a méně ideálním lockdownu. A pak jsem si ještě říkal, jak by šlo třeba modelovat zase principiálně, jak to vypadá s obsazeností nemocnic. Tak tam jenom okomentuju tu rovnici tady nahoře a pak už si s ní můžete pohrát. V podstatě ten velmi jednoduchý model, a ukazuje to další trik, který můžeme v těch rovnicích použít, předpokládá, že je tady nějaká velká lambda, která uvádí nikoliv relativní tempo růstu, ale tempo růstu absolutní. To znamená, tady bychom řekli, že máme nějakou epidemii, která nám generuje třeba 500, 300 nebo 100 lidí do nemocnic denně. Bez ohledu na to, kolik lidí v těch nemocnicích už je. To je dost realistický předpoklad, protože
to, kolik lidí mi do těch nemocnic nově přijde, když zanedbám to, že ty nemocnice budou odmítat po přetížení, by mělo být nezávislý na tom, kolik už jich tam je. Naproti na tom, kolik už jich tam je, bude záviset právě ten odchod z nemocnic, který tady máme zase exponenciálním rozdělením popsaný s nějakou střední hodnotou 1/kappa, čili z té nemocnice už mi odchází nějaká relativní část za jednotku času, což tady je popsáno tím výrazem minus kappa HT, kde HT je počet lidí. Tady jsem to teda nepřepočítal na ty bezrozměrné veličiny. Tohle to je pořád dost jednoduchá diferenciální rovnice lineární, takže má krásné řešení. Zase má ekvivalent poločasu rozpadu. A můžete se povšimnout jedné věci. Za prvé, tahle ta soustava má potom ekvilibrium, to znamená, když řekneme, že ta epidemie přejde do endemie, což se nejspíš stane, a bude nám ty nemocnice krmit nějakou gamou každý den pořád a pořád a pořád, dokud s tím něco radikálně neuděláme. A musím říct, že zatím, pokud je mi známo, jsme takhle radikálně vymítili jenom pravé neštovice. Jinou nemoc se eradikovat nepodařilo dosud. Tak je otázka, jak dlouho nám tohle bude trvat. Tak se dostaneme k nějakému ekvilibriu, gamma lomeno kappa, což je nějaká trvalá zátěž v těch nemocnicích. A můžete si to tak jako promítnout v hlavě, jak velká ta endemie asi může být, aby to vůbec pro ty nemocnice bylo únosné. A k tomu ekvilibriu my z té iniciální hodnoty nějakým způsobem se přiblížíme. To dělá tenhle ten člen dohromady samozřejmě s tímto. A to nám v podstatě říká, jak dlouho bude ten počet lidí v těch nemocnicích klesat až k tomu ekvilibriu. Jo, a zajímavý tam je, že tam můžeme najít ten poločas poklesu. To znamená, my se můžeme bavit o tom, že bez ohledu na to, kolik lidí v těch nemocnicích máme, je jenom tou kapou určeno, za jak dlouho se dostaneme na půli cesty od toho současného stavu k tomu ekvilibriu. Matematicky jako jednoduchý pozorování a ta interpretace je podle mě docela zajímavá. Jo? To si tady jako povšimnete, že zatímco u toho obrázku, který jsme si ukazovali tady, se nám ty vertikální linie ředí nebo zhušťují právě podle toho, jakou máme hodnotu tohoto výrazu, tak tady jsou pořád stejné, akorát se nám naopak ředí nebo zhušťují nebo ředí linky na té vertikální části. Jo? Takže tady vidíte, že za tu hodnotu logaritmus 2 lomeno kappa nám to vždycky spadne na polovinu mezi tou aktuální obsazeností a tím ekvilibriem. A jak říkám, to jsem tady uvedl proto, protože je to takové to cvičení. Tohle to je vlastně to, čemu já se věnuju. To znamená ta kvalitativní interpretace těch modelů. A ono i z toho můžete dostat hodně, protože když teďka vidíte, že ta zátěž těch nemocnic vůbec neklesá a ona by měla jako za ten čas logaritmus 2 lomeno kappa jako klesnout na polovinu někam mezi tu současnou a ekvilibristickou hodnotu, no tak si říkáte, něco je špatně. Jo? A tohle je taková ta hezká ukázka, že i když vám ten model vlastně úplně vybuchne, tak vy vlastně dostáváte poměrně hodně informace, protože to, že něco je špatně, vás vlastně nutí o tom přemýšlet a může vás to dovést k tomu poznání, co je špatně, a to může být dost zásadní. Takže buď je blbě tenhle model, jedna možnost, nebo to ekvilibrium je strašně blízko té současné hodnotě a my jsme vlastně na tu polovinu už klesli, ale ani jsme si toho nevšimli, protože to ekvilibrium je strašně blízko těm 8000. A to samozřejmě něco říká, jako jestli to ekvilibrium je takhle blízko, tak to něco říká o té velké lambdě a to něco říká o tom, jak ta infekce v té populaci ve skutečnosti funguje, protože my zatím jako měříme jenom podle některých veličin, ale třeba pokud dojde na endemická ekvilibria a efekty zpětných bifurkací a podobné libůstky, tak to nemusí být vždycky ta nejlepší charakteristika, jo, toho průběhu té nemoci. Takže zkrátka takhle nad tím začnete dumat a říkáte si, něco je špatně, něco je hodně špatně. Jo. A teď jako vlastně tam já teď končím. Jo. Já jsem chtěl jenom navést na tady to konstatování,
a dál už vlastně předat to žezlo vám, protože celý smysl tady toho není vás přesvědčit o tom, co já si myslím. To vám nakonec může být úplně jedno. Celý tady ten smysl je o tom naučit vás přemýšlet o tom samostatně. Jo? A minimálně teda ten jeden komentář a i teda komentáře ostatních, kolega Rosa, Jirka Vábek, kolegyně, co se ptala předtím, tak kolega Kolář, jo, já vás radši nebudu jmenovat všechny, abych se někoho nedotkl, ještě jsem si všiml kolega, a všichni jste reagovali výborně, všichni jste mi udělali radost v tom smyslu, že si říkám ano, oni si nad tím budou přemýšlet po svém samostatně a nějakým snad pomohlo to, že jsme si ukázali aspoň ten základní vhled do toho. Když si budete chtít experimentovat dál, skutečně si na to sáhnout, tak doporučuji buď tyhle ty články. Pokud raději si hrajete s Pythonem, v podstatě potřebujete nějaké prostředí, které trochu zvládá pravděpodobnostní výpočty a dokáže vám numericky řešit soustavy diferenciálních rovnic. Tak to můžete dělat buď z NumPy, což je tahle ta cesta v Pythonu, pokud máte raději tenhle přístup, anebo to můžete dělat v RQ a o tom je celá tato krásná knížka od Otara Bjørnstada. Velmi, velmi hezké čtení obojí, vřele doporučuji. Na závěr snad bych jenom rád zopakoval, že matematické modelování skutečně vidím jako ten univerzální jazyk, ve kterém by se myšlenky měly formulovat, ve kterém by se měly třídit. Nemyslím si, že někdo dokáže přijít s totálně čistou pravdou, nespochybnitelnou. Pořád říkám, věřte matematice, ne matematikům. A jestli to stihneme do konce té epidemie, myslím, že to všem velmi prospěje, pokud se skutečně budeme bavit na úrovni těch modelů. Staré dobré heslo bych rád zdůraznil, důvěřuj, ale prověřuj. Ostatně tady mám hezký obrázek, který mi připadal, že to jsou přesně, tak bych řekl, dva špičkoví experti, kteří se blíží k rozhodnutí. Jo. Takhle si myslím, že to nějak potom vypadá v praxi. A zase to zpátky vrací k tomu, že bychom se měli snažit aspoň, aby o ty modely se dalo opřít. Jinými slovy, tady to je takový drobný kryptogram, který je vytvořený z něčeho, co běžně používají hackři. Já jsem to trošku přitesal do té podoby matematiky. Takže děkuju, že jste se mnou vydrželi až tak dlouho. Děkuju, pokud si z toho něco odnášíte a vracím mikrofon zpátky do studia. Děkuju, Tomáši. A ještě koukám, že máme jeden dotaz. Ano. Tak jestli můžete mrknout. Od Jirky. Máme tady dva ještě od pana Koláře, takže ano, se podíváme tak na oba. Vládí, ano. Jo, já už tam tady to teda jenom vypnu to sdílení. Takže máme tady ještě drobná poznámka, píše kolega Vábek, zmiňované simulaci psa. Včetně opatření. Také jsem to nikde nezaznamenal, pouze v jednom rozhovoru jsem zaslechl, že pes má být stabilní, tedy R1 se jedná ve stupni 3. K čemu tedy vůbec byly stupně 1, 2, stabilita, nižší prevalence? Došlo k posunu. Jirko, velmi správný otázky. Taky nevím, co si mám představit pod pojmem stabilní. Já jsem slyšel takový ty výrazy, ta trojka se má udržet, ona vypadá, že se neudrží. Asi nějaký názor na to mám, ale už bych tady s tím zdržoval a je to, co píšeš. Vlastně ty jako jinými slovy adresuješ to snad, co si stěžuji i já, jo? Že není přesně definováno, co tohle vlastně znamená a tak se vlastně můžeme jenom domnívat, no. Takže to víc beru jako komentář, jak ty říkáš, drobná poznámka. A pak kolega Kolář, domnívám se, že špatně je to, že systém již není zcela náhodný a že lidé se cíleně chovají proti pravidlům. To je možné. Na druhou stranu zase tohle bylo očekávatelné, jo? A proto jsem tam dal tu noticku o sociologickém modelování a o sociálních modelech, bráno tak, že modely o lidech. A tohle je přesně ten důsledek toho, že když budeme špatně komunikovat vůči lidem, když dopředu víme, že nějaké opatření musí trvat spíš řádově měsíce a my budeme salámovat po 14 dnech nebo po 3 týdnech, že prostě vystoupí srdcerivně ministři v televizi a všechny prosí, aby to 3 týdny vydrželi. V podstatě oni to neřekli sice napřímo, ale
budili v lidech dojem, že za 3 týdny se něco radikálně změní a pak najednou na ty lidi naletěl, nic se měnit nebude. Já to z toho epidemiologického hlediska chápu, ale nechápu ten přístup vůči lidem. Jo? Kdybychom si k tomu přesně udělali ten rozměr toho modelu sociologického, tak uvidíte, jakým strašným způsobem to rozhází právě ten sociologický model a je pak možné, že lidé skutečně cíleně ta pravidla bojkotují a má to potom negativní dopad. Takže s tímhle já souhlasím. Ale prvořadý úkol si myslím, že má právě vláda tohle uvážit a podle toho s těma lidma mluvit. Nakonec, jak už říkával starý soudruh Pláteník, my musíme pracovat s těma lidma, co máme. Nikdo nám žádný jiný nedá. Přesně tak. Super, Tomáši, já strašně moc děkuju nejenom za sebe, ale i za kolegy. A musím říct, že vaše přednáška byla moc zajímavá, že jsme se dozvěděli spoustu novinek a rozšířili jsme si všichni naše obzory. A já se budu moc těšit na další vaši přednášku. Poprosím kolegy, jestli by už měli teď třeba nápad, anebo v průběhu času je napadne, co rádi by v Blackboxu viděli, ať napíšou Katce Vyhnálkové. Já jenom, jestli můžu shrnout možná v takových 3 hlavních bodech, co já jsem si odnesla, tak to, že ta každá epidemie, jakákoliv je, má svůj interní kód. My jsme si vyjádřili, nebo Tomáš vyjádřil, pomocí sestavy diferenciálních rovnic. To znamená, epidemie není nahodilý proces, má svou kostru, dá se matematicky vyjádřit matematickým modelem. Škoda jenom, že ty matematické modely nejsou transparentně dostupné. Stačilo by asi možná ne všem a odborné veřejnosti minimálně. A neustále slýcháme dohady a stížnosti od opozice, že nemají k dispozici žádné podklady, datové modely, na základě kterých by dali vládě podporu nebo nedali. Takže to je určitě za mě důležitý. Dozvěděli jsme se rozdíl mezi základním a efektivním reprodukčním číslem, jak se počítá a jeho vliv na dynamiku a šíření epidemie a jak souvisí ta kolektivní imunita právě s reprodukčním číslem. A děkuju Tomášovi taky, že nám ukázal, jak funguje lockdown vůbec na pozadí principu kolektivní imunity. Já osobně bych byla ještě třeba zvědavá na to, jak se dají namodelovat dopady nebo vlivy jednotlivých opatření, jaký mají potom dopady. To by bylo na nějaké jako rozšíření, to je můj osobní zájem. A věřím, že kolegové nám dají vědět, co by je zajímalo příště. Takže za mě ještě jednou moc děkuju. Děkuju kolegům za to, že se zúčastnili. Bylo nás tady celou dobu přes 40 a přeji všem krásný zbytek dne. Já moc děkuju za pozvání a všem ostatním za pozornost a přeju taky hezký zbytek dne. Budu se těšit zase někdy, na shledanou. Taky děkujeme, na shledanou. Na shledanou.